Smrdíš. Ne ty. Ty smrdíš. Jak se ty má Sengarde? Má se velice dobře, díky za optání. Jak se má mamka? Tyhle mamka se má furt dobře, vole. Ne, mohla by se zase jako někdy navštívit, že jo, v noci. Probudit se grůno, stačí říct! Moje vejce už má! Ahoj, paní doktorová. Merde. Doki. Oh. Můžeme začít. Demokracii, život položí. Můj demokracii, život položí. Vítejte u nás tady na Bratrstvu. To je teda trošku dám, jako trošku to snížím, protože jsem zjistil, že to je celkem nahlas. Lehce? Maminko. Dej to ještě níž, ještě níž. Maminko. Tak je na já se nemůžu ani podívat na mapu, jak je všechno vlastně vydobitý. No, ale to hodně vydobitý, no. V tom případě Malevon Creek. Ne, jako jo, no. Jako v tom případě jdeme na Malevon Creek. Je tam sedmičku. Be a man. Dej tam pětku. Ne, dej tam desítku, pojď, dejme tam rovnou desítku. Co chce fix? Něco normálního, prosím. To, co jsme hráli minule, bylo hezký, třeba pětka. To bylo minule, ne? Tak bylo pětku. Malevon Creek, pětka. Malevon Creek, pětka. Takže čtyřku, dej tam čtyřku, prosím tě. Dej tam pětku. A dost. Je to s fixem, dej tam čtyřku. Dej tam pětku. Fix je God Gamer tady tomhle tomu. God Gamer. Co tady máme? ICBM, něco funny určitě. Emergency evacuation a Blitz. Pěkně fixy. Pěkně. Další Blitz, Supply Bases, Geological Survey, oh, tyba, to dokáže být sranda. Blitz. A mně se líbí planeta, když je kulatá. Mně se líbí Bob. Budu, bup, bup. Tak vezmu tady tohle a vezmeme ICBM na začátek. Protože tam jsou je obrovský skety. A tu tam hej desítku, mraz. Je to vyřešený. Kde jí mám vyčarovat, když je tady my přepneme hru. My přepneme hru. Nepůjdeme na ty originální. Mám rychle jako napsat vývojářům, ať přidej desítku pro ten stream, nebo co přesně mám udělat, jako. Tebe pojď. Ty máš nějaký máš tlusí skloch. No. Tak počkej, jestli... Já mám to nejtlusší, baby. Jestli ty bereš tohle sto a jdeme na malé... Kamo, tak já se jdu přepnout na Umbara mod, jako... Já se s tím jako heavy armorem poseru, no, na Malevolent Creeku. Já mám taky heavy armor, ale já tomu jenom kvůli tomu, že vypadá shiny. Je to Drip or Drown Bearman, že jo? Je to tak prostě. Tady bylo Kung Fu shiny. My jdeme ale ven krýmek na pětku. Tady? Dobře. Já přemýšlím, jestli třeba to neudělám takhle, spíš jinak. Nepřemýšlej a dělej. Dělej. Nepřemýšlej. Že pojedu prostě kompletního skauta, víš, jsem přemýšlel. Hele, jako víš co, klidně jdi na to. Myslel se na to. Jo, počkej, já mám... Tak já budu chodit teď s antimateriál rifle, protože já na to mám ten task. Antimateriální rifle. Budu se z toho chtít asi postel, protože jsem slyšel, že není jako úplně... Je to super puška, je fakt dobrá a hodně krát mi zachránila prdel. Se výkul mi budeme vypadat stejně? Je fakt dobrá, Merde je fakt dobrá. Okay. Tak jestli nechceš, můžu být jako Umbara Brothers, ale jako... Ne, jsme sexy, já s tím souhlasím, pojďme do toho. A on nemá antimateriálka, nemá baťužek, že? Nemá, ale nechce přebíjí. Tak dobře, Verde, ať je to takhle, jo? Nice. Já přemýšlím spíš, jestli si vzít jako, vlastně my jdeme proti těm, že jo, proti blbečkům, tak já si vezmu shield asi. A nebo bych si tam mohl narvat, že jo, supply backpack třeba. Kolik je to misová ta mise? Tří. Ne, pardon, minutová. Nevím, 30? 40? To je 40, asi tak nějak. Ne, já budu stejný nevím, s fixem. Nevím, proč, nejde mi to přepnout. Jde ti přepnout co? Nevím, mise. Tak počkej. 40 minut to je. Je to obyčejná
Somebody say democracy. Já si vezmu s fixíkem, budeme mít gardu dobu. Přesně. Takhle my tam všichni jdeme heavy armor? Co? Kam ty vole, vezmeme expendable aspoň. Aspoň čapnu jedny. A jestli jdeme všichni armory, tak... Tak se projdeme, no. Tak se projdeme, tak já nevím, dáme si všichni čtyři guard dogy. Mohli bysme. Ne. Ne? Laser show. Jsem mal se vzít Lasganu jako primárku. Já už jí mám. No a ty máš tu nešitu z ní, Lasganu. Jo, no. Lasgana šitou z ní. Já nejsem fucking půl. Já si vezmu to explosiv liberátorovou limitu. To začíná být lehce spící. Kdybychom mohli, tak si ten laser jako přebarvím ještě na modro, ať je to skutečně jako Clone Wars experience, ale... Já... Bohužel. Jakože Clone Wars experience, takže tam bude war crimes, několik objevených charakterů umře, ale je to pro děti. Ale je to pro děti. Tady dívej, Lego. Ahoj, jeli to. Jo, Shrek je taky pro děti. Tady máte nový seriál pro děti, hned první epizoda druhé sezóny. Někoho jsme umučili k smrti. Tak ale Shrek je pohádka pro děti. To, že tam je rodina medvědů, která přijde o svýho otce, protože byl poslaný do kempu, to je něco jiného. Já se musím zeptat fyzicky, oslík a dračice. Ale prostě vlezl dovnitř, no. Jo, tanec. Nevím, proč fyzicky by to nešlo. Nebydlel v kloace. Proporčně, ale to... Ne, on je tady ten jammer, vole. Do prdele. Tak jdem. Tady... O jakou planetu bojujete všechny? Ty vole, já jsem pomalej. Říkám, to je nejpomalejší armor z celý hry, vole. Já ty už si takhle rovnou povoláváš, jo? Já to seru, ale já si dělám, vole, patriota a v tom armoru nebudu běhat, vole, že se můžu vozit prdel. Tak já si zavolám tady taky dvě věci. Jako víš co, ten patriot, když ho vystřílím, tak s ním prostě půjde k saxíkem. A zase kozocem kakusům. Jo, a myslím, že máme delší volání, mi to tak připadá. Já jsem se neměl na efekty, což možná počkej, jsem měl... Počkej, doký, počkej. Já bych se chtěl svést, jestli to můžu. Osl má jeden z největších poměrů péra k tělu všech savců. Oslík vlezl dovnitř, tam to upustil a pak už to doplavalo. Easy. Pojď na druhou stranu toho šutru. Tady. To je image, který je tak z hlavy dostanu. No, počkej, tak. No tak, i svině, ale musím znal. Dobrý, prosím běž, já se budu držet. Co tam děláte, hovada? Nic. Oslíka, draka, oslíka. Já žasnu. Napravo máme kamaráty. Dobrý, když ho to nezajímá, tak on dělá oslíka, já to natáhnu tady na něj a on potom běž. Jo, prosím vás, skokani jo, tak skokani teďkon umí i to, že jsou sebevražední, takže když se vás dotknou, tak mutnou. No. Jak jako teď? To udělali pořád. Ne, že oni třeba i běží za tebou, že už jako neskáčou. No, ty vole. I got you, homie. Jsem úplně zapomněl, jak to tady na té planetě vypadá a nelíbí se mi to. A už tady nechceš být, že? Tady nechci mít. Nemůj. Já jenom jestli nechcete vzít ty data? Everybody was close. Hele, pro ně asi skočíme, jenom ten, já bych pravdě řešil ten strategym blocker. Asi tak. Priority možná. Priority. Nemohl jsem střílet, nemám explosiv, víš v tom. Jsem dobrý. That's a lot of výbuchy right there. Bom. Mám tady... Já to vyřeším. Řeš. My ti věříme. Držíme ti palce. Prošli granáty, fuck.
Hele, já tu Vím. Řeším ten, já to řeším strategy blocker. Parsec. Ždu. Ždu prikazač. Ždu prikazač. You want something built, terrorist? Prikluj mě, já v prezidenci. Hoď granáta do mě. To vidíš. Volám helbombu, volám helbombu. Cože, co? Ahoj. Chodíš sem často? No tak jako na sebe hezky dobře, padli. Tak helbomba není zapotřebí, helbomba není zapotřebí. Tak. Doki, ty tam máš u sebe nějakou hračku, že určitě? Já si tak hraju. Ozlík no, počkej, tady jsou vole, tady jsou vlastně data, jo. Tak ozlík vlezl dovnitř a dostal spastický záchvat. Můžeme odstoupit od oslíka a dračice? Hele, já teda tak klidně uploadnu, můžete jít za Doukým tam klírovat ty základny. Ale my tě máme rádi, Verde, víš, víc než doktora. Fixuji. Co? No, jako kámo, nevím, ale až budeš chtít něco udělat, vole, tak... Se hra, říkám, ani šipkou kvůli tobě nehnu, vole, ani šipkou. To má novou animaci, když vytahuje ten revolver, vole. It's the ball of a clock, jenom ten revolver, jo, to je jedno. A on to, on ho otočil. Jo! A cože tady děláme? A plouděme na to. Aha. A potom půjdeme za Doukým. Aha. OK, Doukým. Respektive tady, na launch, můžete jít rovno na ty launchcody. Tak jo, dí Verde, sebe. Doukým má problém. Jo, launchcody tamhle. Tak já se tobě zkusím běžet, mám antimateriálku. Výborně. Pomůže to? Pomůže, mám tady dva halky, co si tady řekli, já se tady vyhodím. Já se tady... Tak bych se vyhodil. Takže se tam uděláš? Já se vyliju na tebe olej. Jo, vidím je, no. Líbí se, když po tobě leju olej. Jeden je mrtvej? Sist mine olej, tak ty dobře. Eskom mine olej, já. Kouká se na mě, kouká se na mě, kouká se na mě. Tak si... Já se snažím, neutíkej ode mě. Hodně jedniček. Nesmíš ode mě utíkat. Já si myslím, že to jsou záběry, jak neustále něco zapínají a vytahujou se zásuvky. Jakože zvuk USBčka, když ho vyndáš a zapojíš. A nebo. Tam dudum. Ještě paní Doukým, můžeš mi hodit? Já se Ale já ti klidně spadnu nějakýho animáka, bo... To tady nepovedlo. Fixy? A ty bylo, to je přede mnou. Oh shit! Je něco, co bys mi chtěl říct o této situaci. Boom. Tak si povolej mě, ty troglodyte. I did povolat tě, no. Jak jako, how do you povolat mě do? I did povolat tě. A povolej znova. I'm not gonna sugarcoat it. Nečím tam na mojí pozici, ty vole, jak bagr na tvrdou hlínu, a vole, pošli mě za ní. Ano. Jsi pohodě? Jo. Dobře, asi je to trošku bugnutý, I don't know. Mě to prostě nepovolává. Já tě zkusím povolat tím pádem. Zkus to. Jo, občas je to bugne, no. Remember, switching to your sidebar is always faster than reloading. Podnějš, jo? Nope. To už se nám taky jedno stalo. Remember, if you can't kill the enemy, kill yourself. Dokázalo se to, nějakou pravidouký, nebo? Já si myslím, že počase jo. Že někdo umřel, pak to šlo, ale nejsem si úplně jistý, jak to bylo. Vím, že jsme pak jednou misi běhali jenom s tím, že jsme koukali na jednoho týpka, který měl 20 na životu, víš co? To chceš, no? Jo, tam se ani nechce tady otevřít celé dobřichy, až teď bylo. Skip on house in my verbi. As hamon so far. Krásno, on mi skočí přede mě, když hážu granát, ne? To je taky... Bacha Verde. VR Jamet. Já jsem tu pořád po smrti. Ahoj Verdíku, ty máš kamarády.
To je close enough. No problém je, že teď nemůžeme začnout ani to, ani druhý. Not cool. Not cool, man. Not cool, man. Not cool, man. Střílej. Já střílej. Střílej. Já jsem na životě. Cože je impro... Jo, Iron Storm in progress. Mhm. To je taky nový. To jsem taky ještě nevyčil. Tak, půl lepší než Hellmire, že jo? Jako jo, ale... Tak, už skončilo. V tom případě. Bachana. Jak jsem slyšel to prázdný cvaknutí? Na! Dík. Jak se spadl strom? Timber! Timber! Vážně? Jo, Morus je to je Vietnam. Dobrý, tady to vypadá clear. Máme launch kory? Máme. Oh my human GI. Musíte nahodit, musíte nahodit elektriku. Jo jo, takže doprava. Já to zase zkusím. Se bám, že to půjde jen až, na, až, až všichni umřeme. Je to možný. Jako můžeme se zabít fixe, že jo, ale... Myslíte, že čárový kód je rasistické označení pro automatony? To pro. Ale my tady nevěříme v rasu, takže jednoduchý. Chceš mi jako říct, že QR kód je jako něco jako teda... Well shit. What I just said? No tak jako, že... Se automatoni mají taky mezi sebou nějaký problém a jejich sociální problematika je prostě, že... Mají ten problém mezi QR kódem a... Židlí. A binárními věcmi. Jakoby chápu vtípek, ale nepokračoval bych tím dál. Tadle. Nice. Myslím, že strašně ty byly střílí. Jinak teda Murusy... Peklo parači takhle... v češtině ten... Jakoby ten správnej slovosled, ten syntax... by mělo být peklonoři. Peklonor, víš co? Je to ta bariéra, stříž do té bariéry. Tati, a stříž do toho týpka, on už je mrtvej. Můžeš mlčet? Můžeš mě povolat? To jsem si myslel. Já bych rád. Bude backseatovat fixe a já budu backseatovat Verdeho. Wow, ok. Dobře, Verde, kam běžíš? Verde, kam běžíš? Na objektiv. Dokud se nevrátím na bojiště, tak budu otravovat tebe. Teď jsme oba stejný, víš co? Ty jsi shiny, já jsem shiny, ty jsi bílej, já jsem bílej. Zajdeme jako v poměřování jiných věcí? A barev? A barev? To byly pár karty, kterou spustili, takže jako jak daleko můžeme ještě zajít. Tohle to nesničí, jo? Myslím, že tak debilně střílí. Co je v tom dropshipu? To pomůže nic velkýho. Do píč! Souhlasím. Myslím, že to nejhorší, co můžeš mít. No, fakt si líbí se mi tvé nadšení, ale myslím, že ten napal mi moc neudělá, jako... Vypadá to hezky, vypadá tak moc. Ne? OK, na to nemám co říct. Dostal jsem. Jsem tvůj. Střílej tou padesátkou do jeho očička, to funguje. Já se budu snažit, jenom se nesmí moc zhýbat, blbeček. Běží na tebe, běží na tebe. Dobrý. Píšťalko, ty vole. Žiju. Co to je? Jo, to je 120, ty vole. 120! Tak kámoš. Možná žrádlo, ale... Sojkovo oblíbené řešení. Hoď na to 120. Ale funguje. It's super efektiv. Defl jsem se. Ne. Počkej, až otevřu dveře. A nebo fix tam hodí normální. Já jsem hodil normální. Já jsem taky hodil normální. Jo, dej to tomu baráku. Pořádně. Rozmrdy ty trosky. Radikálně, čohože? Co? tam je velký pán. Jo, vidím, no. Nemám rád, když stromy, vole, mluví binárně, jako fakt ne, ty vole.
speak the trees are speaking binary. Deploy the ultimate zing, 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 player. Zing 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 zong zing. Mhm. Dej to těm čarovákům. Tak, tady. A co mě teda jako sere, když seš jako Kantáre, že nemůžeš použít mapu? Jo, to je blbý, jo. A zase je to dobrý, když máš mecha, tak v mechovi můžeš mapu furt zaplou. OK. Nestřílej, vole. Už tu fléru chtěl vzít? Ne, ne, Bogna. Trainor se opovážil opustit náš stream, ban. Ban. Myslíš Trainor? Se rozhodl se prioritizovat, bude papu oproti nám. Ahoj. To takhle understandable, ale... Jak udělal bych to samé, ale víš co, já jsem admin. Se zelím, kámo. Já myslím, že by tě měli vole ukamenovat prostě na obrovským dě kříži, protože prostě tohle to ne, ty vole špeclíky, kámo, ne, prostě ne. Ne. Myslíš... Do what? Ne. Viděl strouky? Jo, viděl jsem to, seš... Ani se nemířil. Kamo, jasný no-scope. Doufám, že to nevíš... Vypustí ten auto assist, doufám. Samozřejmě, co? Au. Kde je ten terminál, vole, tady? Tady je. Ano. A pak budeš muset nahodit generátor. Po několika... Haranka. Tady není málo. Já mám pocit, že tohle není Verdeho první rodeo, víš co, jako on má, on už má level 20 něco. Já říkám, třeba kdyby Verde umřel, byl tam potom jen fix, víš? Dobrý, to nás takhle. To nás to dude. Mně se líbí, jak vidím Verdeho hru, jak tam všichni dostáváš strašný poklep. A pak tam fix běhá, nikde nikdo, víš co? Fixi, daj vůj! To byl fix, ups. Daj vůj, dík. Daj. Řekni to hlasem, vole, tý, vole. Ty vole. Daj voju. Kroužko, jo. Tak se zdrej. Chápu, fíluju, dábu, chodí vylovnu, pupu, rupu. Hele, jdi rychlej, ženská. To bylo sexy, Verde. Jde mi tomu. To ne, dobře. No. Ten krásně letěl. Have a grenade, you cheeky buggers. Já ho týčem taky půvaj. No a Sedíku, jak se máš? No oh, ty vole. Jo, no, chillin', dying, you know. Chill und stuff. Posmrtný život je zajímavá věc. Okej. Okay. Vypadá to jako spektátor mod, nevím proč. Myslíš si, že opravdu je jako posmrtný život takový spektátor mod? A jenom ty hackři, co to hacknou, jsou duchové. Hajný je lesa pán, to jsem myslím já. Tak, dobrý. Tady určitě nebude chodit víc. Hele, náboje, ty potřebuji. Pokud neuvidíš fléru, tak ne, no. They go beep boop beep. I don't like the beep boop beep. Tak jim taky něco vypípej. Ty skvíp. Jo, ale vy tam pošli vole extra. Tady to máš ty pin kode. No. Tu. A ty vole. Get so. Jako tam morzovkou vypípá N-word. Tak, tohle by bylo. Tady máme další objektiv. Resupaj, pane Verde? Hele, ale Reynore, mě nevadí špecle. Mě vadí, že jsi to pojmenoval špeclíky se zelím, kámo, to je... Já na to nám slov prostě. Se zelím, kyselím. Ne, prosím, fix it. Ne? Ne. Nefunguje nám tvojí bot? To měl zařídit Verde a on za to vysral, že jo, klasika. Ne, nevysral, vole. Jenom prostě ta stránka, vole, přestala být funkční, která to řeší.
fixy, resupply. Jasně. Máš tam piu piu. Já se vezmu druhý. Ber. No let's go, Mario! Mario! Problém je, že oni odebrali jako možnost force checku, což mi stane jako hodně. Já jsem to přehodil, že? Ano. No, ale trošku. Nebo. Další je kde? Tady. Ne. Flera. Za náma, dobrý, já to se dovolím. Já jdu pryč. Já jim uteču, uvejdem o těžký armor. Utečeš jim i tak, že to je všechno jenom o tom. O tvým myšlení. Au, dobře. Jasně, takže říkáš, rychlost je jenom mindset, jo? Jako... Jasně, to jsou takový ty klasické věci. Rychlost je mindset, věky jenom číslo, vězení je jenom místnost. Viděl jsem spoustu motivačních postů, ale jako tohle je nový. A rychlost je pouze mindset. Takže... Já jsem bych se mohl zapít, co? Jacko... Jaku? Já jsem mohl víc, co, když umřeš, tak je to na furt. Bohužel, no. To je pain, no. Polesty pain? Může to... Polesty pain? Ten jeden debilní. No, jdem. Kam střílí, ty blbečci? Jdem. Blbečku, tadle. Wild Wings, co to sakra je Wild Wings, to je jako, že to je víc pálivý, nebo jako? Ohoho! Dílka ještě mají šanci utéct, musí si to kuře ulovit. Ah. Díkou, man verde. Vidím. Ah. Nice. Mě vlastně zajímá, jaký... Oh techno... fuck! Ja... Ne, on mi se zapal blbeček, já nemám nic. Oh look, tamhle jsou další. No, kde to? Děkujem. Wow. Je to jenom motorika. Nemám rád skládám ty flety. Tam je a viděl ty čtyři rakety. No je super, jako by, že nás verde může povolat, no, to je fakt pecka. Co jsou okay. Mise? Tam jsou další. The end is nigh. Ty vole, dobrý den. Au. Hele, co je u mě? Zdrej. Gardog je ty debilní hovato. Co ten Gardog je nahoru? Yes, no! Ne, my nikam nejdem. Prosím. Já to nechci dělat sám, to myslím. No, tak hodně štěstí. Budeš ho potřebovat. Nazdar, Jirko. Neočekávám o tebe vedení jinýho, než plný... Nasazení. No, já to zkusím ještě jednou, jo. Chtěl jsem říct jako plný samply, ale... Maximum effort, vole, dělat to. Tak ne, no. Seš pí... Ale my jsme to hrali... My jsme to hrali na Minecraft Hardcore mod, víš co? Máme jeden život a už nám jako save skončil. Nám se vymazal svět, už můžeme jenom spektátovat, ale... Verde, nebo takhle CV, tak to prostě schoďte. Ne. A... Co? Ne, tak se zase připojit znova, ta mise nám nezmizí, že jo? Ne, to je jde o to, co je u mě! Baví se, má se... Tak jdem. Ale oni nemají rádi verde celkem koukám. Oni se chtějí hacknout. Oni se chtějí jenom vlastně kamarádit. Oni jsou jenom nepochopený, to je něco jako tyranidi, že jo, to samý, taky nepochopený. Oni se kamarádí, oni chtějí barbecue, že jo, no. Oni si myslí, že jsi kebab, vole. It's high noon. Jmenoval se to Wayne Ryan. Tahle prostě, vole, tak bylo, je 12 hodin. It's high noon, přesně. Tajnun! Do you feel lucky punk? Funguje, funguje dobře, jenom musíš... Umržeš. Do you feel cyber, you punk?
Dobříšek, musíš si dobříšek. Ne, Sova, ne, prosím. Ne. Sorry. To ne. Tak jo. Ne, Bibi. It's 12 o'clock. Takže, já se reálně potřebuju dostat tady a potom zdrhnout. Je 10 hodin ráno. Ještě musíš odpálit atomovku, kterou by si možná odpálil, kdyby se mohl plížit, ale jakož máš těžký armor, tak je to zbytečný. Zlepený oči, já nemůžu spát. Ne! Jo! Řekni ano automotům! Autoboti! Rollout! Reinforcement ready to fire. Reinforcement ready to fire, víš jak. And nothing! And open! Já tam dřív nebo později tam doběhnu. My tě budeme srát tím, jak tam budou lítat ty. Ano, já vím, že to serem. Jdeme chviličku ožich, třeba to vydýchat. Hodně. Jsi říkal, že když běháš, tak si musíš přílet do sebe ty vole, ty healing potiony. Gameplay toho bota není nic moc. Řekl, to je shit. Ne, tak jasně, no. NPCčko jsme nechali chvilku hrát, že jo? Abychom si odpočili mentálně. Tak jsme zapli v NPCčko. Verde farmí, že jo? Verde... Přesně! Verde nás vlastně nechce zvednout schválně, že jo? Samozřejmě. Dobře, Verde farmí. Reinforcement ready jako, Verde. Jo jo. No to je enemy ten to. Nás prostě bez tak nechce povolat. Jako nechce já, tak já to vím, že jo, on to prostě chce solovat. Ouuuhuhuhu, neštěstí. Slavu. Prostě si myslíš, že to je ty vole Escape from Tarkov a nazdar, vej. Chce být ten Autobot. No jasně. Optimus Prime. Escape from Malevion Creek. On chce Megatronovi urvat jeho výfuk, vole. Přesně. My name is Optimus Prime. And this is all, this is... Autobot. Přesně, vole. I touch little Autobot. Touch little Autobot. Mama. Ty vole, to na ně nefunguje. Autobot. To je ten Jar, není špatný, vole. Je dobrý, Jar je super. Jar je skvělý. Jenom musíš mířit, ale přes optiku, protože když on špatně míří od boku. Míza by nebe bojíst? Oh, on furt ještě žije. Ale jako hej, radši vezmu Jar než třeba, já nevím, Rose. Uff. To není, který je, vole! To není měli jsme tě rádi, Verde. Měli jsme tě mrtvý. Rádi. Ale mají hezký bříška. Mě to hází úplně druhou stranu. You having fun, kids? Aj, aj, Captain. Já jsem úplně v píči. No tak tam my nejsme, no. Jsme full. Teda takhle, jakoby. Jakoby jsme full, no. Jakoby Verde hraje jenom solo, no. Jsme se rozhodli, že mu zvýšme obtížnost. Mhm. Hele, mám ještě 16 pokus. Počíš? Nemáš. Mám. Takhle, máš 16... Ne, nemám. 16 pokusů lomeno 13 minut, jak víš, kámo. 13 minut. A jelikož by trvá 2 minuty tam doběhnout, tak je to tak 5 reálných pokusů. Nevím, tak schoď ten Arvor, běhaj na hatej. Já bych to udělal, kdybych mohl. Já si souhlasím. Slíkně se prostě, kámo. Aspoň budeme mít nějaký donate, kdy se slíkneš, jo? A já si aspoň udělám kafe teda, když to tady takhle vidím. Budeme na způsob jako chlapce od divoké řeky, jo? No jasně, ty vole. Takže doktora, ten tam nebyl. Ten tam nebyl, že jo? Do. Jak daleko? No počkej, tady jsou animáci. No Verde, jakoby jak se máš jinak? Jo, no. Tak kde život vůbec? Měl bych se lépe, kdybych tady takhle nemusel sprintit. A ne, jako reálně, bobečku. Jak se máš? Wow. No tak víš co, jako Klondel hala s tím, že viděla ženu, co barví figurky mám já tu na Instagramu. Takže neexistují ženy, chápu. Ne. Já jsem to věděl. Já taky. To je jenom patrola, že jo? Asi důvod, proč se hlavně bojím s váma. To není jenom patrola! Nice, man. Nice, man.
Nice. Mám vlastně existenční krize, ty vole. Ale takhle, jako byl jsi s náma na Haty, byl jsi s náma ve Vířivce, byl jsi s náma, byl jsi s náma v posteli. Jsem asi fakt teplý. Jako hele, víš jak, jako rád bych ti ukázal jiný ukazatele, ale čísla nelžou. Ukázal by si mu jiný ukazatele? Šmrde. I will ukázat ti somehow. Nemám čas, nemám čas. Sie kommen in diese Kisten mit Lachen Bauer. Nisten, ergeschoss. Bibu bip. Verde, proč máš ten nejhorší, QRP, ptá se pan Sojka. Hele, explosiv vibrátor není tak strašnej. Vibrátor není tak strašnej. Můžu jít přes? A, ale víš co, já do toho můžu kecat, já jsem to play. Hoříš verde, já jsem chtěl se vrátil ten materiál rifle, ale neměl čas. Na. Drapši! Ne. Další. Chytej, blbečku. Ahoj, Catmane. Ahoj. Jou. No, jo, to je Bobix. Bylo to? Budu věřit tomu, že ano. Takhle, nikdy jsem nečekal, že budu sledat to, jak Verde vzdychá, jako jo, ale... Je to zajímavé. Prostě pomoc. Nebo bude prostě po pomoc. Aby to šlo něžněji, že jo? Ale víš, že nepůjde. Ale víš, že přesně, vole, ale víš, že to něžněji nepůjde. Odsaď můžeme jít už jenom... A jenom tvrději. Máš granáty, Verde, use it! Jo, tady tyhle tě nemáš, že jsou moc blízko! Take my heart, když je snahá ten rok. Use it, to stone all the else. Další běží tam zase, půjdu, neboj se toho. Já vím! Bože, když tak když budeš spíš mohl, potom tak ten enforcement, jo? Pohodě, Verde, ještě musíš ty 4 pojistky vyndat, ne? Jo, no. Já to ještě musím zadat, ten lančko. Jo, už nemáš žádný stimpek, když tak vrte, jo. Nemáš taky žádnou naději. For democracy, humbly, humbly, my doy. Kolik? 9, 8, 1, 6. 7, 6, 5, 4. Šťastný nový rok. Ne, po to není stimpek. 0111889. Co je tohle? Dominator, děkuju. Nete granát! Ty vole, Verde, nechceš se trošku snažit. Wow, Flonji. Wow. Jakoby... Jo, Verde. Taky střílej do těch výbušných barelů potom, až tam někoho vidíš. Jak chceš, abychom ti snížili obtížnost? Jako takhle, jako chci ti říct, že jestli to nedáš, tak ty tvoje vole hry tryhardění byly vlastně úplně k hovnu, že jo? Fixy. Ale jsi skvělý, já ti věřím, já ti věřím. Já fakticky věřím tomu, že tu atomovku odpálí, ale ještě musím. Hele, když ji odpálím, tak jsme vyhráli. To je to důležité. Pravda, ale tak. Furt se jedná o to, že ještě jsem přijel zpátky a bez toho prostě nebudeš pro nás jako nic, že jo, to je jednoduché. Hele, T-Common! Ne. Hoď ho zpátky, hoď ho zpátky! Kamo, to chlapec se nezdá. Je to drsoň prostě, my víme, proč jsme si ho vybrali, že jo. A čekám, kdy spadneš na ten výbušný barel a oni ti ho pod tebou rozstřelí. Do očička, do očička! Já jsem dostal do očička. Kam ti to asi hodí, co? Are you having fun? Mně se líbí, že ty to vlastně odpálíš a pak pobíjíš celou cestu zpátky sem. Hele, který to byl? Pátý step element. To byl? No ještě to musíš zaměřit. Zaměřit a potom dvakrát čekat, ne, jestli se nepletu. Ne, už jenom zaměřit a pak se odpáluje, tuším.
Já si věřil. Berde, to umí na centimetry. Tak hele, jako musíš se pracovat, že jo? Ne. Když je uvidí vždy Cčko, propíš se okolo, on tě uvidí. Byl se ve, no. Já jsem nebyl já. Můžu tam odpalit něco pod sebou sami. Tečko, tečko! Víš, jak to mají starší lidi sami. A když se schováš do stranu, tak jenom vidí. A jeho schopnost zabít džunky je s tím legenda. Ale takhle, já jim uteču. Roboti jsou už vždycky pomalí, že jo? Nemají šanci. Ahoj, Ardenasi! Nejsou Berserker. Ahoj! A je tady Ironstorm! Kafe. Jakože... Železná bouře. Bouře ze železa. Jako... Železo bouře. Když si z toho děláme srandu, musíš uznat, že třeba operace Ironstorm zní sexy. Jako. Zní sexy as fuck. To má zvuk jako. To je zvučný. Jakože... Zní to jako z Command & Conqueru, že jo? Třeba Ironstorm bych pochopil na nějakou invazi. To by bylo super na invazi. Jakože nějaká aliance, jako jo. Jako nějaký článek 5. Nějaký článek 5, nějaká invaze třeba na nějakou pískovou planetu. Tatooine určitě, že jo, Tatooine. Tatooine, samozřejmě, Tatooine. Nebo Talaran třeba, že jo. Co se jde Jakku třeba? Arrakis. Wow. Na Arrakis bylo nechce, kámo. He who controls the spice, controls the universe. The spice must flow. The spice must flow. I are Dunket. Dějte, nikdo tady není. Tak ale, ty jsi to musel říct, viď? Tak kde to zvládne? Ezit odrycený. Počku, počkáš a pak půjdeš vatun. Listen jak velmi máš blbečka, dej Cčko, schovej se. Cčko, ať tě nevidí. Listen al Gaib. Listen al Gaib. Jí to fade away. Listen al Gaib. Takhle, no, tak tady bylo, všechno to bylo napsaný, že jo? Push the button, push the button, your finger is on the button, push the button, tu du du du, galvanize! Všechno to bylo napsaný v proroctví, že to vlastně Verde vyhraje celý sám, že jo? Ne! Kdy se nalgají? Ano! Alaka blam! No, to bylo. Prosím, běž. Utíkej, Verde, utíkej. That's a big boy right there. To je běž, jsou dvě běže. Ale běž. Ty vole, to je vteřičej. Vole, mám mentální latenci, ty vole. Tamhle je věž. Ale věž. A věž. To věd věž. A Verde přijde a já věm. No, jak to by... Jo, tě byliš k tomu extractionu? Realisticky ne. Je to docela daleko. To je docela daleko. Nysanalgaim. Já si to vezmete. Tak Brad nás vlastně přivedl do ráje, to víme všichni, že jo? Verde, zahoď si ponožku. Jakože myslíš, že nás Verde přines do ráje díky tomu, že banda stařen ho jakoby řekla, že on na... Že no, to... někdo vlez do něj a utíkej, to je to nejrychlejší, co můžeš dělat. Taxík! Hello there. A zdrhej, hoď tam šipku a jeď. Beep, já se snažím. Beep, beep, boop, beep, boop. To je rychlejší než ten heavy armor. Já vím. Beep, boop, beep, boop, beep. Bup. Boží. Tak Verde. Bacha na miny. Bacha na fremeny? No. Ty vole, víš, co je problém, že nevím, jestli to dokážu udefendit na dvě minuty, pokud tam budou chodit dálkové. Musíš se dostat do boku, tam se schovat a doufat, že to přejde. Kdyby to docela viděl, jsem jmenuji z toho šutu, vole, se vyhrávali, vole, firmy. Tak to nechceš, kámo, to nechceš. Neohlížej se, Verde. Se rozpadne, vyskočí, vyskočí, bonjour. Ale to hodně klaskrán, co?
Bonjour, mon ami. No, jelikož nemáš munici, tak už seš jenom glas. Děkuju. Glas, love glas. Ne? Něco se tady rychle pohybuje za mnou. Nemáš neohlížej se, neohlížej se. A první, co až tam budeš za chviličku, tak hoď mi tam supply pod. No a vlastně až potom to budeš končit a odlítat, tak pak začne hrát Linkin Park a samozřejmě message to all Autobots are there, víš. Takže myslíš jako alternativní konec na to líšky, co ti posílal? Samozřejmě. Rozhodně lepší než What have I done, že jo? Já jsem spomal. Donate! Díky, Reynere. Díky moc. Tak. Vede supply, než to pak. Mám minutu ještě. Jo. A nahoď tam všechno, tam nahoď. Hele. No. Problém je, že já mám, no. Nemám cooldown na moje věci, takže... Aha. To není vůbec cool, kámo. Ale máme tě rádi. Schovej se někam pryč. Schovej se. Jo, Verde. Schovej se. Jej! Ale zase nemohu. Jinak, abych to možná přečetl, to co jsi napsal, ale já se jistě, jestli můžu. Verde, stoj, xko. Nebo ne, co to je, y. Myslíš lehnout, jo? Jo. Lehnout do trávy, on tě pak neuvidí, když jim na tebe můžu pak šlápnout. Tady, tak. Jo. Xko, xo, to jako tančíme tady, nebo co? Ale v tom filmu ale je to šipková hra, kámo, co chceš? V tom filmu byl Travolta. A Will Smith? A hráli v Boltovi. Já budu čekat 4 minuty! To zvládneš. Nissan Algae. To ne. Každou chvíli, když prostě na ulici uvidíš má, jak někdo jede v Nissanu. Nissan Algae! Mrdé! Šli mě! No, asi za to může to obrovský volko, co na tebe celou dobu čumí. Ale Sauron. Děkujem, Kriegsmane. Díky, Kriegsmane. To určitě nebude nic velkýho, že? I see you. Ne, jenom Rocket Devastatory, co chceš? Sap. To už nikdy nedělá. Au. Verde, are you utíkat? Já se stahuju. They are utíkat about you. Stahuju na jiné místo. Taktický ústup do předem připravených pozic pro zmatení nepřítele a jeho následné rozdrcení. Já neutíkám, já postupuji opačným směrem. Přesně. Seve, ty jsi zakopl? Ne, já jsem se rychle lehnul. Já jsem si rychle lehnul. Ne, to je velký. You are přišet... Ale Lisa nevadí, hele. A to bovka je odpálen. Lisan Algae. Lisan Algae. Lisan Algae. Tu bovu? Já si to zvrytl. Tak jak jsi to užil, máš to? No prdele, Sarta, děkuji. Rychlost je mindset. Ach jo, to bylo špatný. Ale hezký, že aspoň... Jo, hezký, že aspoň do Kyo to bylo vylevila. Vele. Ach jo, hladičičky. Dobrý, no. 10/10 bych řekl. Dobrý. Já se rychle přejmu, moč. Tady to být jedný armor. Tak, opět se stanu. Nejlepší to tím, co jsem zjistil, tak je ten Light Gunner Padet, to má 100 armor rating a je to light. The light. Je to úplně uprdele, já chci můj speed. Já chci drip, takže mi to tak uprdele. Light in the gong. Hele, ale je to dobrý, jedna mise je splněná. Jej. Sežarit. Další. Tak jo, co chceš odsolovat další? Civilisty.
Tak jo, tak civilisty. Tam jsou civilisti, ne? Děkuju, Verde, děkuju, aspoň ty. A jo, počkej, já jsem úplně zapomněl na ten. Ne, pozdě. Mhm. Ne. Neeeee, fuck, odpojím. To bolí se ve, jenom chci říct. No. I still love you. Do you tak love kam me? Se dropnám? Tady třeba. Dobře. Here? Jo, nech mě dropnout. Jo, vlastně to není ten čtvrtej. Takže teda teď konco od Bobíci. Že tomu bude lépe. Musíme se dostat nějaký spaceport nebo něco, zachránit pár civilů, odejít a jsme hrdinové. Jasně, co se může posrát? Nic, jako. Jo, literárně. Let's Joe, jako. To není dobrý, já se vezmu... O, ten shield. No, co ty, budeš prát Verde za booster? Nevím, prostě něco naklikej. Verde, bereš, máš moc batohů. Já vím, neboj. Jo, Verde, máš moc batohů. Verde, Verde. Shut the fuck up. Your Honor, shut the fuck up, you wasn't even there. Pixel didn't happen. Hej, ty vezmi staminu, tak já vezmu odsta. Gamer Fuel, no jasně, dáme si Gamer Fuel, to je jasný. Jako, jokes on you. Ano, Verde. Ale já tady ještě jeden paket GD Fuelu mám. Wow. Jokes on you, ale já normálně piju palivo. Mám tady Mango Metal ještě. Takže proto ses nechal zabít, aby se byl s automatoma? Mango. Mango. Bylo mi slípeno, že když vypiju dost dieslu, stane se ze mě Autobot. My name is Optimus Prime. Ne, on si myslí, že pije hodně dieslu, že přijde a řekne Family. To bylo... Ne, doutí. Jako... Dal bych tam retry mission, hele, byte po... Family. Tak, hele, pod náma je prej, jo, hned velký bobík, vole. Koukám. Kolik hodin? Já mám jenom... Já mám pár hodin, já mám málo hodin. Co? Jo. Ten laser jste povolil velký bobík, hodil jsem tam velký laser. Jo. Jo, tady budeme mít rovnou i bot drop, luxus. Dropship, kde? U mě. Tam máma. Ok, fuck that shit. Je, není málo. Co rád na vás? Dobrý, jsou všichni mrtví. Ten vík si znal svůj raketomet? Ne, impact granát. Takže, tady? Dobře, náš vůdče. Nice. Vás? Nice. Ahoj, Sammy. Ahoj. To teda bylo opravdu ošklý od tebe, jenom si podotkal. Sorry. Mám tě postřelit? Jako, to bylo fakt ošklivý. A Jozo, je to tak. Jsme jako správní veteráni. A zasloužíme se na šivku. Víš, Pixi. Kdybys měl plášť a pořádnou kápy, vole, byl bys pořádně stealth, vole. Já tam ještě něco hodím, Verde, jo, bacha. Pro dvacítky. Co? Pro dvacítky. Proč? Vá, měl jsem tě skopat víc, ty vole, na tom kopci. Ono se to netrefí určitě. Strefí. Ono to nesejme to, co potom má sejmout. Ale stejme. Jo? Musíš důvěřovat. Padá blízko, fixy. To je poslední salva. Netrefilo to vůbec ní a ty to padlo tam, kde jsme před chvilkou byli. A vůbec ten hit vás nebudu poslouchat. To není vůbec pravda. No.
To není hate, fixe. No, co? To je jenom krutá realita. It's a true true. Douk, jdeš na ten support? No, na ten bonusový objektiv, na ten bonusový objektiv. Bonusový objektiv, Já se tady na tu základnu stavím. Jo, já bych chtěl říct, aby se tam nevyráběli vojáci, já si to nebudem dělat ten support. Jasně, já se dokonal, jestli náhodou něco není tady ještě. Je tam ten Artina, no. Dancing in the oil. Přesně, přesně. Spill oil. Tak jo, hledáme mini nuky, jo. Tady je smoke. Oh, tohle to nedobré. Smoke on water. Volta. Did you call the airstrike, Volta? Feel... Wow, sebe. Sorry. Wow, nice. Jsem dneska extra autistický, tyho. Pohodě. Půl bys na tom mohl být hůř, jestli mi rozumíš. Co ti přesně chceš říct? Já? No? Nic. Ne, počkej. Co ti, jak jako horší to může být? Já? Neřekl nic. Máš SSDčko? Nemáš. Jako mám. No ale máme hodně jako na hovno artilerii. Máme tam dva explosivy, dva napalmy a jeden static field. Tři. Kde se tady vyrojili ty obrovští roboti? Spolne se na tobě. Ale... Já? Já to chytnu. No spolne se na to. Dobře, já běžím za váma, jo? Hele, já nabijím artilerii, takže... Dobře, běžím za váma. Doslova to znamená, že za mnou běží oni. Kde je ten hatch? Kde je ten hatch? Co se s ním jen mohlo stát, tyma? Jo, tady je! Tak fixy, naťukej to tam. Já už jsem ven. Tak, nahoru. Pustý. Ale mi chybí jedna explosivka, vole. Ach jo. No to ještě neskončilo, ty. Dokončí, tady jsme měli kontakt. A ty mi taky. Já mám štít, vole. Ty. No, myslím, že to týkám vole. Vole. Je vůbec hezký od tebe. Behold Quail Technology. Ten videoklip Fixově udělal hodně špatný spaní častokrát. To je pravda. Víš, co uděláš na spaní? Jo, samozřejmě znám Daft Punk, doktore. Jo, jo, jaký? No tu Around the World, to je dobrý. Jo, jo, chceš si nějaký jiný písničko od nich? Jo, doktore, jaký jsou dobrý od nich? Jakoby pokud se boje, někdo bojí třeba robotu, jako se bojím já, tak jako... Holy shit, Dio! Nazdar, Dio! Nemám rád, skládám ti pro děti, prosím, Miláčku máš. Můžeme prosím jenom pomoct? Ne. Budeme o tom přemýšlet. Vyplň prosím tě tenhle formula. Wow. Pojďme o tom... debatovat. No, takže máme dva static fieldy. No a co bude nekon dělat? Umřem? No já tady udělám jenom bonusový objektiv. A jdeme dál. Už tam naskládal všechny ty bramboly? Jo, já jsem na... Ale tady nevidím přes tebe, nevidím přes tebe, nevidím přes tebe, Varda, nevidím přes tebe. Cože? Nevidím, Varda vypadí. Sometimes. I dream about cheese. Můžeme. A proč jste neudělali ten bonusový objektiv, co byl nad váma? Jsi tam poslal doktora? Ne. Ne, ne, já jsem s Touky se bavil o tom malé základně. Ale jako kdyby vázla komunikace, pánové. Dropship. Oh no. Fuck em. Každopádně máte Sif artillery, jo? Takže tam můžete házet tu dlouhosti. How does it feel, Sif? To be a bit of a... Ne, nestůj tam jako Dora. Hola! Soy Dora! Ne. Ne.
Ne, Verde. Wow. Ne. Ne. Dobře. Kdo nahradí Verdeho jako čtvrtý člen Brotherhoodu? No, Hablo Inglés, ty vole. Jako tohle, holy. Can you say kokaina? Kokaina! No, já tě teportuju. I can't hear you. Verde, kde máš svou zelenou kartu? No hablo inglés. No hablo inglés, viď? We work very good. Uno carte grena. Se vykoní plastí. You need to take care of garden, yeah, I can help. Pa. No diabito. Pomoc! Doki! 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 Co je? Pozvat svůj kvéčkem jako člověk! Jak se najednou naučil náš jazyk, co ty vole? Jo no. Ale ne, vole, vy jste dementi, vole. A to jo, ale... Tady je někde velký bubeček. Ten největší z bubečků. Seve, what if we stáhnout se dozadu trošku? Jako má plamenomet, nebo... Uá, plamenomet, chápu. Ale... Hele, možná si můžeme stáhnout. What if we stáhnout se dozadu? Tří po mně, ne? Seve, what if we stáhnout se dozadu jako lot? Verde. Jdu mu na záda, Dělej, vezmi ho ze zadu! Je to na tobě ruky! Jasný, ale... Dobrý, dobrá práce. Ty jsi mě zabil. Já jsem tě chtěl obětovat. Jo, ty bole. To bolí. Ne, prosím tě, já tam nemůžu hodit granát, to je přímo tebou. Chtěl, že je tle. Grab his dick and twist it! I cast testicular torsion! Kredl skidu, your dick is now a noodle. Nebo ještě budeš grkoutit. I cast manual breeding! Two can play yes, of this game! Jo, co uděláš? Two can play of this game. Let me show you my balls of steel. Saruman, the stinky! And now Gandalf the Gay comes to Isengard, seeking my cup. I have feasted on many crayons. Já tak jako trošičku budu potřebovat resupply. Já jsem tady na mojí sekundárce. Musím říct, že na jednu dobrou mi vypnou tyhle přes štít na 100%. I have feasted on many games. Joel! Kde máš zač? Joel! Kde má Leviathan Krieg? Co po mně odjímáš? Monkey Doki, ty vole. Prdele, je pryč. Mně se to droplo všechno, fujky fuj. Je. Neuron brain activation. Nebíbí, fujky fuj, nebíbí. Vopice je s motorovkama, nebíbí. Fujky fuj. Hazdar DVSO. Zala, někdo umřel. A cože? Cerveza? Vole, ty si mi to tady, tak ti to řeknu. Ty vole! Prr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 r
Tohle není roleplay skupina. Na! Jsem skoč na něj. S tím jako chceš říct? Dělej! Ne, jako co ti chceš říct? Na koho mám spadnout? Na toho vakiu štítaře! Na koho mám jako tím něco jako... O mě! Tím něco jako poukazuješ, nebo jako... Na jeho jako balikost? Chci mi říct, jako, že měl nějakou větší... Třeba dává větší damage. Já nemůžu! Brr, neumírej, vole. Já na tam spadnu, vole. Neuděláš. Resupply? Jo,
A byl jsi hodný? Byl jsem nejhodnější. Hoši, hoši, tady kamarádi, však strašně moc kamarádů. Tak dobře, no, tak Santa se ti pošle resupply. Zavolal jsem resupply. Čudno ten štít? To je tank, jo, když tak, kdybyste věděli. No, ne, jako tady byl jeden můj, víš, taky, takže... No dobře. Pixi. Ano. Můžeš opustit ten kulomet. Ale mně se líbí. A jít s náma. Mně se ale líbí. Takže další máme tam nahoře. Popovolal Slazer. Použil jsem musel použít Lightning. Very, very frightening. Galileo, Galileo. Já jsem vedl to na lopíka. Jo, jenom počkej, podle líku teď budou přidávat brzo nějakého nového nepřítele, co vypadá doslova jak AT-ATčko. Takže budou velbloudi. Budou velký bojový velbloudi. Prostě... Prostě zabíjí tě to, úplně tě to dupé prostě. What's his name? Doupí. Já bych ji chtěl sundat, ale ona se otáčí na mě. Já bych toho chtěl. Jeden z těch líků, co mě kinda zaujal, byl nějaký ten automatický křišťů. To se vypadalo jako cruiser. Jakože byl že jako Star Wars cruiser. Já nemůžu, já jsem živnutej. Tady, buďte tady jeden. Spice me. Jsi Starship, no. Já mě prostě zajímá jako na co to bude. Takže si pak postojím, to je tank. Tady teď jsem začal bez tak bouřka, že jo? Co bych... Tak si pojďme o tom diskutovat, co uděláme, když nemůžeme nic poslat. Takhle, já si myslím, že bysme se mohli pohnout víc dozadu. Ty kurva. Hele, já ti... Nemůžu posílat doubí. Jako já se nedělám prdel, vole, já mám prostě žemnu to. Si jo, asi půjdem. Asi by se mohli, viď. Asi můžem, hele. A žiju. Jak dlouho to vydrží teda? Kytej. Co je tam někde 5 kilo moje? Kytej. Cože? Jo a hodin tam je tam 120, jo, takže se když tak možná sebe stáhne trošku. Dobrý, tank je mrtvej, jsem hrdina, sovětského svazu. Soudruzy? To jsem asi dělal špatně, já tady. Tam jsou dvě turety. Ta tureta je třeba pěkně srát. A tady je Dreadnought hned za stěnou. Wonderful. Jako kdyby přidali na styl Star Wars speedrů, bylo by to super. Hele, já si myslím, že jestli někdo dostane letecký jednotky, tak my to nebudeme. Au. Oni tady... Hele, myslím, že jsem tě o té realitě obeznám, byl sebe, ale víš co? Hodím tě přímo na něj! Takhle tuší, že jsem spíš šlápl na mě. Ty víš, že jsou dvě! Pojď, ty víš, že jsou dvě! Já vím, Luki, já vím! Pojď, ty víš, že jsou dvě a nemůžu snížit jednu, než tam ta druhá na mě střílí. Ahoj Tvomo, je to skvělé. Hele. Trpíme jenom lehce. Au! Ahoj Verde. Prosím, Rezurek. Podíval se na tebe věž? Ano. Ale jedna je nahitovaná. Věžička. Jedna z těch dvou je nahitovaných. Já vím. Koukej na mě, nekoukej na mě, nekoukej na mě, nekoukej na mě, nekoukej na mě. My se otočili, abych viděl jejich prdelky. Jejich prdelky. Co je to předem? Neptej se. To je eagle, ty babička! Hele, já jsem to hodil na to. Jedna minus. Na jakou obtížnost hrajem na 5. Druhá minut. I tak dostáváme podružce. Podružce, po papuli. Hážu eagle nad tou základnou. Jo, tak já bych se mohl. To je prostě skuteční mistři, jako. Ty
Tak jo, to by byla velká základna. Let's go. Teď jdeme na tu misi, jo, říkáš. Já jdeme na tu misi. Já se jenom hodím další antimateriál. Já jsem je mrtvej, ty vole. Hele, se nevím, kde jsi umřel, já tě prostě hodím. Halo. Já se potom někde seškrábnu. To bylo pěkně ošklý, verda. Vždyť ho faulovali, aspoň ho seškrábněte ze hřiště. To fakt bylo ošklivý. Roboty. Tady jsou nějaký roboti. Tady jsou... Roboti. Kerberos, vítej u nás. Ahoj, Kerberos. Jsou za tím kopcem, jo, prosím vás, kluci. Vždycky jsou za kopcem, kámo. Myslím, že bychom ho měli zastřelit. Na západě. Jsou na vestu, jo. Musím zabít bočka, teda Verdeho. Boj. Ano, musíme zabít Verdeho, souhlasím. Verde si zaslouží umřít. To prosím. Jaký je jeho dnešní zločin? Praštil mě nehezky zezadu. Revolverem, ale. Když jsem to nechtěl. Když to bolelo. Ale revolver. Takže kdybych tě praštil hezky zezadu, tak se ti to bude líbit? Jo, ale ne, no jako tak, Verde. Tak když to v posteli, že jo, tak... Víš jak, prostě občas nějaká facka přiletí, občas někde kousneš, to je v pohodě, ale prostě když jako to Verde udělá takhle ošklivě, není to hezký, není to fakt hezký jako. A já jdu k dalším dveřím. Ready. Takže pouštíme debílky. Jo jo. Gatling got it is. A tady je ta jo, tady je obrovská velká banda robotů. Utíkejte děti. Dobře, už ne, no. Utíkejte děti. Thank you, Demoskrasy. Zaseknul. Pouštím další. Ty jsi byla tak skvělá, Turetko, miluju tě. A co ty, Tvomíku, jak tobě vůbec dlouhal dévři? Už hraješ sedmičkový měse normálně? Když už jsme tě do nich tak zatáhli jednou. Kolik potřebuješ si bylo? 9. Ne, 7. Hey now, you're a rockstar. Hey yo, Captain Jack. Hey yo, Captain Jack. Sie kommen in diese Kisten. Já už chci vidět, to být ten task, když mám dát 50 kům. Ten jeden chybí, vole, ten jeden kokot. Dva chybí, debilci. Jeden, 19 je jeden. 18-20. 19-20. Okay, 19. Tak granát! Roboti jsou ta skutečná frakce pro muže. Skutečný muž se poprvé zkouší. Skutečná frakce pro muže budou ti, že jo, budou elfové. No, iluminák, jo. Protože tyhle, až se ti všichni budou teleportovat z místa na místo, tak se budeš chtít zabít. To je pravda, to bude zlý. Sno, kid. To bude fakt zlý, no. Já jako přemýšlím, co bude, jako nějaké, co by mohlo být dobrý proti jako ním, že jo, jestli přidají jako nějaké speciální zbraně, které... Guard dogy, já si myslím, že to bude těžce na guard dogy prostě. Může být, no, nebo štíty prostě obecně. A nebo ty jejich mindfucky, že jo, jak byly. Yay, Ion Storm. I can't see shit. Ion Storm. Hey, Ion Storm. Ion Storm. Tanci šet komanda. Tí. Já jsem se zasek, ty vole. Bros, I'm stuck. Chceš jebnout? Ne, dobrý, jste v pohodě. Už jsem se odstucknul, ale...
Hezký sobe. Tam vidím nějaký velký robota. Děkuju. Tak ho hladě říkaj mu malej. Nevěř mi, kámo, ten není. Neboj, Wally, budu gentle. Hele, nebojte se, o velikosti to není on, když tak. Neboj se, ten tvůj je v pohodě, ten velký bolí. Mám kamarády. Nechci mít kamarády. Barde, vážně si to řekl. Jako, já nevím, tak z těch dvou věd bych chtěl slyšet méně. Jako, hele, já... v pohodě, Barde, v pohodě. Já nevím, obojí by, jo. Nemusíte... Utíkej se vám! Výbuch! Říkám, že bude výbuch. Jo, fakt? Barte, po co? Kamo, ty vole. Sometimes I dream about cheese. Don't on vyskočil z toho toho, jo. Jo. I've discovered the place of interest. Sava. Ne. Běžel. Ale jak to zjistil? No, je svobodný muž. Wow. X. Samples. Mhm. Ahoj. Granáty. Machavarné granát. Jira! Máš rád díry? Kamo, tam je něco velkýho, jako. Je tam. Ach ne, je tam. Co si s tou mám odnest? Ach ne, je tam? Prej, teda jsem se šel. Ach ne, je to... jenom ne, ach ne. Oh no. Merde, je tam. No, hablo ingles. Jo, to je tank! Aha! Doki je za náma, Doki je za náma, já vím. A na ní hodil 120. U ní, vrde pryč. Já jsem minul s mojím pěti klíště. Mame, já je v kuci. Že jsem minul? Pěti klíště jsem minul. Tam jsem minul. Za něj. Vrde, tam je 120. Hoši, je tam 120. Hoši, je tam 120. Hoši, je tam 120. Sir. Jak si, pojď tady. On je špatný nápad. Je. Yeah. Jo. Oj. Tak je. Ty zakrvácený držky, vole. Je lepší přátelé, se objímají v bunku, to zatím celý svůj se kde se kdyby schovat, jo? On se vzal. Chyba nad náma je ten laser, vole. A jenom slyším, jak tam skričují a nelíbí se mi to. Já nevím, jestli chci vyjít ven, jako, tam to zní hrozně. Jo, tam to je, tam, ne. Volám tě hned. To bylo tlose. Ty to na ně jsou na... Jak to si ho... To jsi neudělal. Já jsem seklej. Tebe to odpojilo prý. Aha, dobrý. Asi ti boj. No já musím hru vyprout, protože by se utíkal na místě. Tak neutíkej na místě. Utíkej s náma. Sebe, to bylo zlý. Hele, Ultimate Survival Holocaust. Wow. Já jsem je přehlíd úplně. Jako vážně jste mě poslali, tak jste mě poslali, dobře. Ty jsi můj Pokémon, vole. Tak si volím si tebe. Volíš si mě, no, děkuju. Jak si použij celebrita. Jsi na hovno Pokémon. Miluj mě, vole. Jo, ty jsi ten typ Pokémona, kterého si člověk sebere hned ze začátku, protože potřebuje aspoň nějakého do seznamu. Mhm. A pak jsi...
Pokémon. Jasně, ale pak mě stejně máš rád a nechci se mě zdát, že jsem ten tvůj první Pokémon, který, si, který ti přidostl actually k srdci, že jo? Ne. No, ne, pohár, ty jsi Psyduck. Já neznám Pokémony, takže mi to nic neřekne. Já myslím, že je Magikarp spíš. Ale z toho aspoň, z Magikarpu aspoň jednou dostaneš, vole, Garadose, nebo jak se ta věc jmenuje. Jenže Magikarp nemá žádný jiný věci, než to, co má, zatímco Psyduck umí aspoň mít Psycho, že jo? Ty vole, Carol to pochopila, jo? To, my se to tebe to nikdo, to bolí! Ne. Ty jsi prostě Psyduck. Jakože, a taky další věc je, víš proč má... Víte, proč má... Bobr plochej odsaz. Víš, to bude nějaká stračka, ty vole. Protože mu ho kouří kachna. Tak to ne. Líbí se mi, že to už rok nepoužil, ale... Proč? Až uvidí, jak vypadá Psyduck, tak to pochopíš! A dorazil k nám Ford Mustang, god damn. Co dělá Lenocho, když hoří les? Dělá Lenocho, když ten dropship... nebíbí... hoří taky. Au, to zabolelo. Co mi utíkej prostě, wow, vole, prcáme to. Utíkej, vole. Tam jako k věži, jenom mezi náma. Ještě, že tam nejsou dvě, ty věže. Neudělej Lord of the Rings joke, neudělej Lord of the Rings joke, neudělej Lord of the Rings joke. Fix it. Udělej! A. Wow. Jak jsem to přežil? Drogy. Chlast. Au! Verde mrtvej, verde mrtvej. Au. Ale chci vysvětlit toho Pokémona jako, to mi jako leží v žloutu, pánové. Nevím, tak Pokémony podívej, zahraj se, co se tam říká. A oni to neuděláme. Tuky. To je. Vidíš vedle čeho se, vedle čeho jsem mal spadl. No, ale mají toho Pokémona aspoň rádi, že jo? Anyway. Hele, Pokémoni jsou podle preferencí vždycky, víš jak to je. Jsem oblíbený Pokémon, aspoň ještě nic. Tak, no, neřekl bych, že Psyduck je oblíbený Pokémon. Ale zase není neoblíbený, že? To je pravda, to... není neoblíbený jako třeba... jiný Pokémoni. Tak si vezmu to takhle, ono to není špatný, být takhle pojmenovaný. Hlavně na středních říkali Snorlax. Ale Snorlax je roztomilej. A pokud je teda most. A já nejsem roztomilej. Tady tak je... No. Ne. Hele, Morator, je to velice jednoduchá odpověď. Je to vždycky vina toho, kdo tu věž povolal. Wow. Takhle prostě to odsekneš jako Verde, jo? Ano. Prostě. Tady jste to slyšeli od Verdeho jakožto veterána jako první. You've heard it here, right here, folks, folks, folks. Zikoman! Děkuju, Doupi. Sorry. To nebylo na tebe. Odpálil si ten barel, co byl vedle mě. Já říkám, ale to nebylo na tebe. Oni na mě střelili, jsem laseroval a to udělal... Já bych šel na extrakt, jako. To bylo super. Víš, co sebe znamená celiba? Že si nevrzneš. Celibác! Ne, to je, když tě zavřou. Že se nemusíš celý bát. Kde ban? Jako, já se omlouvám, ale tohle je killshotter, tohle je kezdík. Hele, tady je bunkr pro dva, si jen někdo ke mně doběhnul? Stihnu, když mi řekne, že seš. Tě vidím, běžím. Nechám tady kluky, ty to zvládnou, běžím za tebou. Ale to je docela daleko ten bunkr, ještě že mám lehkou zbroj, ty vole. Přesně. To já utíknu taky, jenom chci podotknout, jo. Jenom nesmíte tu zónu opustit. Strhnu ty hovado? Mhm. Ta zóna se restartuje za 15 sekund. Tak si běž tam zpátky. Do nesína. 9 sekund, 8 sekund.
3 sekundy. Ne, to nestíhne. To nestíhnem. Helldiver's not at extraction site. Pelican 1 landing aborted, regaining altitude. Tak si povolej mě. Takže znova lépe. Tak, a teď tam rovnou můžete zůstat. Já zůstanu jako na tom velkém destroyeru v nebi. Wow, tady je docela party, koukám. Chci party, hodně party. Party, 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 I'm gonna have a party, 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 party. I'm gonna have a party. To je granát, granát, to je granát, granát. To je hack tohle, tohle poznávám. Šlo, proč jsi kolem mě takhle, jakože já jsem v tom trochu v prdeli teďkonc. Proč jdou na mě? Verde, kde seš? Já jsem utek. Ale tak musíš říct VR leave in aspoň, ne vole? Já vím, že se vedle sebe fixe. Oh fuck. Demoskrase. Demokrates? Demokrates. Přebíjej, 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 jej, jej, jej. Fuck vůbec nechcem. Verde, tam nechcem vůbec. Kulej nás. Duki, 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 utíkej. Ale nesmím, já jsem moc daleko. Já vím. Jaho. To je blbý, já jsem mrtvej. To fix si danger close, jo? To je kurva danger close. To je! A co se stalo tobě? Ne hele, jako dokud aspoň jeden přežije, tak budeme mít aspoň... Ale já jdu aspoň na záchod. Stoupil jsem třeba. To jak se na tom? Letím. Už neletí. Doki, you're the last one. Při aspoň minutu. You're the last one. Complete the mission. Víš, jak jsem si pojmenoval mojho co-drivera? No? John McTavish. Wow. Já jsem teď zase vymyslel něco, co absolutně zabíjí. Co chce zabít mě? Jo, to není naše dropshipa, aha. Není, na naši ještě čekáš 2 minuty. Ale to nejde. Ne. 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 Taková nešikana prostě, není normální. Já ty vole. Ahoj, to jste, We can never have too many heroes fighting for peace. I've rarely seen liberty dispensed so rapidly. Tak to jsem přišel, pánové. Vyhráli jsme. Já si myslím. Výborně. To je prostě dobrý. A všichni jsme pak přešli, viď? Že jo? Jo, samozřejmě. Dobře. Zvláště ty. Dobře. Já, my jsme vyhráli.
Díky, Doki. Říkám, mentální latence. Oh. Mám mozkový ping tak 300. Ach jo. Oh, já se... No, pustí, jako to poslední misi, nebo ještě si něco chcete udělat? Hele, dej mi chvilku ještě, prosím tě, lásko. Dobře. Já si odemknu to SMGčko a zkouším ho jako sidearm. No, výborně, to SMGčko není jako sidearm. Já jsem kretem totiž. Tak jo, to bylo 15 medailí, které už zpátky neostanu. Ale možná si k tomu může dát štít, nevím, myslím, že jo, hle, možná. Jako balistický štít. Všem zbraně, jo. Ten už mám tvojí, ten normálně používám, já jsem tam viděl, já jsem většinou říkám, hele, zkusím ho taky, možná ho můžu použít právě místo toho a... No, jsem žena, na travě. Baví se dva kamarádi, prý máš novou přítelkyni a prý ne Česku, prý ne Češku. Jo, i Finku. Jako tu Fenku ze čtyřlísku. Nedělej si srandu. Jak se říká mrtvým akvarijním živočichům, rybky. No ta se tě čím dál blíž, ty vole. Popravím tě. A víte v čem plavou? V rakváriu. Hele, polští farmáři blokují přechody do Německa. A polský ministerstvo řekl, že to jsou piče a nikdo tam nepřijde vyjednávat! Wow. Tak jo. Tak jo. Pojď sem. Jdeme. Cože teď děláme? Něco. Takže krátká mise, musíme hodně really, rozkládat. Really, really. Dobře. Ne, co děláme? Blitz! Blitz? Co znamená blitz? Jdeš, zabíjíš, jdeš, zabíjíš, zabíjíš, jdeš, zabíjíš. Výborně. Dobře, si ho rozkládat. Steve, ty jsi teda hodně nadšenej koukal. Co vezmu? Tohle. A možná i tohle. Víte, co dělá trpaslík v moři? Mikrovlnky. Proč jsme v sekci dead jokes? Proč? To je dobrý. I'm just crying a little bit. Just a little bit. Jakože lidi občas si říkám, jestli Bůh existuje. Jestli jste normální. To si neříká nikdy. Co dělá pan, když nemá dost místa? Expanduje. Vidím Mortar Metu. Ona byla někdy Mortar Met. Asi o tom můžeme debatovat. Možná na nějaký hlubinách Redditu to tak někdo nazval, ano. Já jsem jenom fascinován, děti. Já jsem fakt jenom fascinován. No tak to jsem přes... No to jsem vymrdal. A vymrdali naší Ančica Rára. Pokej, Ančica Rára. Duchy, to jsi... Tak si pojď sem! Co jste udělal? Ale oni se přistanou! Oni se přistanou! Nevadí, hodíme tam plyn! Auto na vodu. A pak se tam je zavře pravděpodobně. Srdce v koněnkách. Budem jedno ráno mít. Na studu vodu. Requisition. Házím na svoji pozici 500. To jsi neudělal.
On si fakt ne... Ty jsi to fakt udělal! Epic click, ty vole. Je ti jasný, že nás to zachránilo sebe. Tak neříkej tomu bunker pro nic za nic. Ne, nás zachránilo to, že jsme byli v tom obětí. Myslíš, že jako, že nás zachránil power of friendship? No, stoprocentně. I love friendship. You are my friend now. Jsem pán světa! To jsou galové! Gal, jo, co? Co ve, kam jdeš? Lásku má. Jsi jediná. Já nemůžu dál pokračovat, protože jsme na Twitchi. Ještě říkám stříjím furt, jo? Každopádně řekl bych vtip o skleróze, ale nepamatuju si ho. Wow. Proč? Tak jo. Já mám hotovo na mojí straně. My taky. Ne, nemáte. Co ne? Ty jsi to posral celý? Ne, já jsem vyklidoval 3 základny, takže... No jo, pane Freyharde, pardon. On se zbor. Tak si je to blitz, už máš jenom 9 minut. Víš proto. Verde, jdeme na ten děmer. Hele, když tam můžu zaběhnout, můžu to zkusit. Tady je, jo, tady je základna. Jde to nějak sejmout na dálku, ten jammer? Ne, musíš ho vypnout, ale pak se dá sejmout. That's it, jako jo. Be cool. Be cool, bro. Tak já si myslím, že nemusíme, ale klidně bych to vzal, máme full misi, že jo, kompletovanou. You know how to be. Já jsem neviděl, že děláš, to je ne, neviděl, že jsem děláš, že děláš, to je moc sebe. I'm leaving. A ještě můžeme technicky dorazit tu základnu. A chtěl bys? Chtěl bys si jako... to mělo lásko? Jdu k tobě, Verde, jo, prosím tě, nelekej se. Shit, cannon tower. Oh la la. Hola mio. Co to neaktivovalo? Jo, on je tam tam je Hulk, I'm leaving. We are leaving? Hotovo. Dobrý. Co, tak tam hodím... Rail Cannon. Si řekněte, že ho to zabilo. Jo, zabilo. Spadl mi extrak, spadl mi extrak! Máte sundanou věž, jo, když tak. Dík. Hej, džungle není najednou. Do pěrdola, vypěrdolaj sám. Umřel jsem. Velký, máš tam zábavu nebo potřebuješ hlapat? Jo, pohodě, já jsem tady, se, bavím se tu. Bavím se tu, jo? Okej. Okay. Ty taky koukám. Já jdu pomoct klukům, to teď, takže... Dobře. Jen aby se s tím počítal. Vemte si ho! Dobře. Až mě se tady nechal pač... To bych neudělal. On je velký, nelíbí se mi, je velký a nelíbí se mi a nechci ho. Tak se s ním hraje, říkej mu malej. Ouuu, to bylo hodně klose. Dobře, chápu. Já mám co poslat na ten poslední fabrikátor, ať je kdekoliv. Hele, dostanete druhýho? Hoši Hulk? Hoši Hulk? Ten nás jako de facto nezajímá, víš co? Mhm. Je rozhodně zajímá. Rozhodně, ale on se zajímá o nás, no. No, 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 no. Reloading. Kam dám hodit? Je to hotovo. Zdrhat domů. Ještě tady jedna, sorry, že už říkám. Jo, tamhle. O, to nejde vy.
Jako... Proč jste mi hodili do prostředu? Proč jste mi to užil? Neboj se, teď ti hodím lépe. Ne, prosím, už mě tam dokážete. Oni se dropli tady na mě. Už tam nechci. Tyhle, fakt si utíky, tam jsou nehezké věci tvoje. Nehezké věci? Nehezké věci, fakt nehezké věci. Co jsou tam jako, co jsou to nehezké věci, co jsou nehezké věci? Jako daně, nebo jako? A pro boha. Hodně. Nechte si ho. Ty jsi mě, ty jsi, ty, pup. Tak to jsi posral, kamaráde. To jsi posral, na hodně velký čáře. Hele, přežití je důležité, já za to nemůžu. Tyhle, vy necháváte sample někde, hoši? Já většinou nechávám tam, kde umřu. Jinak tady jako máme hotovo, takže. Já to seru, dovnitř nejdu. Já jdu na extra. Ou, nechoď dovnitř, nechoď dovnitř. Jako já tam můžu hodit walking baráž, ale to by asi bylo kluky. Ne, běžím k tobě a nevím, pomoz. Ok, co je za tebou? Velká pice s plamenetem. Ok. Můžu mi ji marknout? Jasně, že jo. To není velká opět, vzpomeneme tam ty vole. Ano, no jistě ozvalo se ze sluchátka. Tak víš co, drhej, je tam Wolfkin baráž. Mhm. Ne, Karol, ten je zcela špatně, ty musíš začít s tím, že je sobota po O. Ano, to se všichni... Nechoď dopředu, fixi, jo, hlavně. Neboj, to úplně se jako neplánují dopředu. Hlavně fixi bych se heal, jo. Proč tam mě dohodil Warp bombu? Cože? Yes. Jistý. Proč jsem se já vzal úplně poslední? Fixy jdou ti z boku, jo, prosím tě. Já nemám žádný náboje, buď kudy. Máme Storm. To by se tohle proč nic nevědím. To by mohlo být, jo, jsou náboje, ňami. Hele, zavolám náboje, až nebude Storm. Haló, to jsou padní náboje? Jakože VR leaving, jo, říkáte hoši. Ano, máme 4 minuty, neboj, to se tam dostaneš. Jo, pak jde. Ty vole, jsem se trefil. Gratuluju ti. To byl low scope. Ahoj, Kalago. Ahoj. Sebe. Oh boy. K čemu že jsem to právě přišel? Smrt. Ničí toho světu. Fix si danger close, jo? Proč to děláš? Proč to prostě děláš? Hele, někde tam je resupply. Na mě spadl minomet. Fixi, to je tvoje 120? Ano. Tak to řekl! Děláš? Jo, to je moje 120, když to. Chceme se uprostřed té 120, jo? Jsem uprostřed všeho. Takhle, ale to minimety už je důkýho, jenom si podotknout, jo? Minimety jsou v pohodě. Nejsou. Co tady ty minimety, jo, vy jste,
Oh, to je tank. Samozřejmě, že to je tank. Kde je tank? Nezavěšuj. Tamhle. Házím na ně orbitorel kanon. Za horizontem. Tak se postaráme, aby tam horizont nebyl. Pošlu tolik bomb, že ty vole, země bude placatá brzo. A země není placatá? To je pravda. No už vlastně. Tak z ní uděláme jiný obrazec, uděláme trojúhelník. Budeme teda formovat, říkáš, jo? To je jeden způsob, jak se to dá nazvat, ano. Protože neví, že druhá světová válka a první světová válka byly vlastně jenom o terraformání planety, že jo? No, ale tam uli, tak tam ono uli... se doslova posouvaly hranice. Tam u lidí vůbec nežilo, že jo? Už nemáme stratagemy. A kurva. Je to když tak jeden autokanon s nábojem, jo? Kdyby mě potřeboval velkou zbraň. A je tu Dreadnought! Au. Už není. Nice. Ty náboje nemůžu najít, to je jedno. Do čeho? Lock out kanonu. To u mě, tady jsou u mě. Na levé straně od tebe na tom na toho dropodu. Jsou u mě, doslova literálně vedle mě. Tady, tu. Dobrý, 10 sekund by asi měl být v pohodě. Pelikáne! Pelikáne, pojď! Na mě ne, Tank! Tank, hoši, on je rychle dovnitř. Fuck that shit. Zrát na vás do domu. Dobrý. To vlastně bylo celkem easy, to vlastně myslím. Proto se si teď poškrabal na srdíčku. Tohle to vlastně mise byla úplně na perfektní, bych řekl. Skoro. Super, jo. Velení říká ne. Ale městec říká ano. Tak a teď vezmeme fixe na Brouky 9. Jak se nám přestane hrát, že? Ale kdybych chtěl, ať se nám přestane hrát, tak si s ním zahraju PvPčko v kampani jedničce. Wow. Co bychom si zase někdy zahrali kampaně jedničku fixy? Ne? Jo, okay. Takhle, jako PvEčko jo, jo, PvEčko jo. PvEčko. PvEčko jo. Ne, by se zase mohl vzít své Panzer Elite, no, jo, a... Kromě si může zahrát Apokalypse a vem si mantu, věc, jo. Laboratory. Tavy s Mirbetem, ale... A už seba mám. Měj se krásně, Arna si... Mám tři saby. No, 35% přesnost. Dobře, pak je tady 28. Kompenáže v PvPčku jsou fajn. Že jo? Ne. Ale fix se mnou nechce hrát po ne. Incidentu. Ne. A já si myslím, že to On z toho jenom jako šílí, ale on dělá, jak hrozný to bylo a ve skutečnosti byl v pohodě. Že jo, fixe. Jemu se to vlastně líbí, že jo, on nedělá za gorku. Fixe, vezmi to takhle, kdyby tě to nebavilo, tak se mnou nehraješ ještě další hru potom.
No to nemáš co říct, že? Smazal si ho averečkem. No, si myslím, že to by byl i možná i happy, kdybych mu udělal jenom tohle. Jo, no. Dobře, tak. Dej si klastry, fixy. Jdu povyprávět, co jsem fixově dělal v Company jedničce. Můžeš mezi tím dát nějakou další misi třeba? Mohl bych. Tak to necháme na jindy. Tak si někdo zase letí fití. Dojít operaci, ne? Co chceš? Naši operaci už máme hotovou. Já bych si dal brouky. Chceš brouky, budíš, budou brouce. Ty jsi ten dlouho, takže Estonu půjdeme. Tady je... Jo, záchrana civilů, personel. Defenziva proti broukům a ICBM. Kinda easy, okay. To zní dobře. Dáme defenzivu jako první. Vlasem. Jo, no, Fixi, nechceš to povyprávět ze svého POV? Ne. Já se to snažím vymazat ve své hlavě. Sebe? A jo, počkej. Sorry. Mafrem. Hodný kluk. No budíš. Fix velmi rád hrával Wehrmacht. No, co jsi to měl? Byl Wehrmacht a potom jsi měl Panzer Eli, že? Ano. Myslím. Je to tak? To co by si každý... Jo. Tu první hru jsem mu dělával, že... Zaprvé jeho super drahá pěchota byla instantně vymazávána, vole, mými blbými fucking GI rekruty. Ještě pěchota, co stála, vole, 500 manpower a jeho, vole, debilci, co hrál, co stála 200 manpower. Takže tam zašel ten, jako ten Panzer Elite. A potom Fix prostě udělal do buky mapy Black Firlingy. Cokoliv, co by se přiblížilo, a je to lehký vozidlo, pěchota, prostě absolutně rozvrtá. Udělal jich tam jako obvykle, protože Fix, bunkry a celkově kempení, to je jeho. Tak prostě takhle zakopal půlku mapy. A já jsem se mu vysmíval jeho Black Firlingu tím, že jsem vzal Jeep. Blbej Jeep. A jezdil jsem mu skrz jeho základnu a celou tu mapu a se ty farfiny se ním otáčely za tím jeepem a musíme trefit, vole, to musíme sejmout. Vážně si dal miny takhle doprostřed nás. To jsem nechtěl, spět jsem se. Prostě chudák, nedokázal zastavit ani ten jeep. To bylo první, ruš, a to... Může tam někdo povolat, prosím? Dobře tě povolal. Děkuju. To byla ještě ta první hra, to bylo ještě to relativně v pohodě. Potom se Fix rozhodl, že hele, když nefunguje defenziva, tak půjde na ofenzivu a vzal Pantery a Kenex Tigry. No a... Víceméně ta hra potom vždycky vypadala tak, že... Opravdu už to hodil na ten, jo. Utoč! Poposlal Kenegy a Pantery. Já jsem vzal asi grupu 4 rangerů a běhal jsem mu kolem toho jeho Kenex Tigra a vždycky jsem ho zničil. On to opravil, pak zase poslal další, ty jsem mu zase zničil a takhle a tak dál a od té doby už jsme nikdy nehráli. Ano. On vždycky poslal ten armored attack. Já jsem mu kolem něho běhal s pěchotou a střílel jsem mu bazookama do toho Kenex Tigra. Bylo zlý, jako to bylo fakt zlý. A v té době jsme nehráli Company jedničku. Proti sobě teda. Verde. Já tě povolám. Já mám granátomet, já nediskriminuju. Pojď ten blíč. Tak si no tak, ono to nebylo tak hrozný.
Are you crying, my Fira? Yes. Charger. Budu házet orbitu. Nemusíš. Kora orbitu. Jsem to nevěděl, že se jimíš. Ale neboj fixe, na tady tohleto jsem musí přímo doktorovi, protože ten úplně na hovno hodil ty miny. Já jsem bohužel... Taky jsem na ně chcíplo. Já jsem se překlikl o ten, o šipku a... Hodil jsem tam miny místo věže. Oni mají velmi podobný statagem. Mě se aspoň jako odstřelil ty miny? Já umím je odstřelit. Ty jsi mě nějaký odstřelili. Já tady vyčistím, hele. Jo jo, sebou, viď? Nemluvme o tom. Nic jsi neviděl. A nestalo se to, já vím. Nic se nestalo. Už jsem nikdy v historii slyšel sebe. Au, au, au. Charger. Kde? Označený. Ty se uhni, můžu uhnout. Já tam mám jako... Uhni! Já tam mám emplacement! Jako, máš tam, ano vím, ale jsou tam dva chargery prostě, víš co. To je špatný. Tak po nich střílej douky, pokud tam jsou dva chargery. No střílel jsem po nich a bohužel jsem tím musel snu na fixe, no. Dobře, taky jste měli teď jako hodně divný transition ze dne na noc. Jo. Jo. Já jsem si prostě říkal, zasmutil tak jako... Možná bude tím, že tady tohoto je zase průměsíční planeta. Bude, neběhy tam. Během vteřiny se slunce rozhodlo, hele, fuck this shit. Kerol, neměla by si tady popisovat sexuální praktiky botů? No Mixíku, taky by si chtěl plivnout do mechaniky. Nakousnout kabel k myši. Chápeš, oni jsou furt připojený, tím pádem opak odpojit. Dá. Pohodě, Kerol, mě to taky bere. Mission accomplished, Helldiver. One small step for democracy. One small step for democracy. Demokrasy. Tak, vezmeme civilisty. Civilisty jsou vždycky fajn. Když umír... Čohže? Co? Cože udělej? Co? OK. Pojďem. Why can't I go? Co je za problém? Takže... A víš co, za ten hák já vezmu něco pro tebe. Jo. Dostaneš bubble suit. Dobře.
I mean... Dobře. Sure. I guess. But nevím. Je to v pořádku. Tu-tu-tu-tum. No hablo inglés. Oh. Hey. Go now. Hey now, you're a rockstar. Pixie, tohle je pro tebe? Hraj si potom. To je pojem mumy. Wow. Buď hodnej, hraj si s tím pěkně, jo? Budu hodnej, já jsem vždycky hodnej. Toto... Na levým tlačítkem jsou rakety, pravým jsou gun, jo? Levým, pravým, co? Levým je raketa, pravým je gun. Jasně. Jo, každý něco dělá, prosím tě, tlačítko, jo? Vážně se to zbylo už? Jak se to povedlo? Raketomet, veď tak si. No. Dobře, tak za 9 minut ti pošlu další, jo? Tak jak jsi si užil Battlesuit? Poslal další si. Počkej. Takhle, my se samozřejmě vždycky jako můžeme vrátit nějakým jako zajímavým fascinujícím tématům, ale občas to prostě jako přetrvá v tom i návštěvě zóno. Občas? Ticho, Verde. Opičárny, jo, říkáš, nebo? Buga buga. Oh, charger! Já viděl ocas. Jo, když jsou tam civilis. No, tak si posílám ti tam postrat do toho, ne? Na chargeři, víš co, já jako... Mě to mrzí. No. Ne, stačilo říct, víš? Od toho já mám, vole, ten railkanon. No ten... Chápu? No ten ho vypne na jednu ránu. No jo, ale pak už nic neuděláš 7 minut. Ne. Kamo, ten nemá kudu 7 minut, vole, dobře. Má 3 minuty. 8. Ani ne. Taky posílám další a tihle... Oh, fixy za tebou charger. Já vidím, nebíbí. Děkuju. To jde. Asi ty grupy přežijou, což je velká otázka, protože tam teď padá minomet. On ten free, on ten frozen minomet, nebo teda EMP minomet je docela dobrý. Já ti dám, vole, poskakovat. Máš pak, poskakovat na mý hlavní! Mhm,
To je Verde. Ahoj. Když se mi připomíná ten zvuk té turity. No. Hodně specificky mi to připomíná zvuk Sturmgewehru 44 z starších. Že jo? Jo. Kam on má možná adapt, to jo. A nebo MP40. To si myslím, že ty vole moc, jakoby moc basy, moc dunivý. Moc basy a moc takový mechanický. Kamo, tak to neodslyším teď, kam to bylo. Nepodíváme se kolem dokola na třeba nějaký sample? Tak nic, no. Stalek tvrdý. Že tady jako sample docela dost, právě koukal jsem na 27 hodně. Pod i sample. Já vím, ale abych se nějako, mě nejvíc reálně zajímají buď to super air sample. Jo, ale fix se nevíš právě. Jdeme si najít Bob sample. Jo, fix nemá žádnej, že jo? Já vím, ale máš minutu 30, to se dostaneš k jednomu pointu. Bob Suranko. Já jsem se ptal ještě než to Seth zkusil. Tak si jde ven. Jsem právě že myslel, že ještě vezme ten druhej pro fixe, víš toho. No, no když to stíhneš jakoby před tím, tak je to super, no. Před tím extraktem. Hlavně nechoď na ty minometry. Bože, prázdně. Hovoru testoval demokracii, že jo? Ty si představuj, jak já se zní hledá, jak se to jako v japonštině. Drsně prostě. Nebo čapče. Čapče nebo dobře. Stejně nikdy nic nebude lepšího než epizoda 3, vole, japonský dubbing. I hate you! Anakinu! No! Jeden týpek říkal, že... No jako že se rád učí japonsky, ale že umět blbý japonsky mluvit, jako když vypadá prostě jako Aiko Američan. Jako westerner. Protože prostě, jen dal příklad, jako máš čínštinu, od čínštině basketbal je, a teď prostě nějaký čínský slovo, jo? Ale jako specificky čínský slovo. Já bych říkal, no a potom máš japonštinu. A v japonštině basketbal je basketball. To prostě zní jako, že si z nich děláš srandu. Tak a McDonaldu? Třeba. KFC Ru? A hej, to ju. Ty vole, když nám dělej tak pouštěl, ty vole. To bylo děsivý, to bylo fakt děsivý, ty vole. To bylo fakt děsivý. A hej, to ju. Na Nakínu. A hej, to ju. No. Ty samozřejmě, kdo za to všechno může, že to známe? Jeliťák. Jeliťák. Ukažme se na něj, děti. No to byl civila, přiznajte se. Douky. Typický douky. Tak a teď ICBM-ko. Dáme drobnou nukleární zimu. Není nutno, aby bylo všude veselo. Jdeme otevřet paletu, vole. Hlavně nesmí být ti smutno, na tož aby... Pršel spát, proti broukům, vole, ten granátomet se super backpackem je fun. Fun TMs. Není nutno, ro. Armu by bylo vždycky veselou. Ano, mám pocit, že to je přesně ta pointa, která se Verde snažil dosáhnout. Jako ono. Hlavně jde nesmí být smutno, hor. Na to šar, by se brečel, hor. Ty,
Kámo, tohle není ani jako casual racism, tohle je kompetitivní, ty vole. And I intend to win. To není žádný racism. Hlavně nesmíři být ty smrdno. Kámo, tam jsou olympijské hry, ty vole. Natočil by se veselý, A já tady jenom skláníš pod kunu. Pod kunu? Chceš, že to ještě jednou skláníš fixeček? Jak myslíš, fixeček? Jak myslíš? Wow. Holy. Kam to chceme fláknout? Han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  podle verdíka. To je hodně věcí. Tady. Hodíme to přes extrakt a posměneme hodinu určitě. Nebo no. Já nevím, někam to dejte prostě. Tak jo, jsem to měl hodit do prostě základny, vole. Literárně. Jo, Fixy, já ti zase spojnu Battlesu, zkus ho nerozflákat instantně, jo? Mokl jsem se. Supply Backper. Supply Backper. No tak. Hehehe. Když začneš, nemůžeš skončit prostě. Tak no, bylo, naschvalil. Ale mě chutnej lidské ruce. Ale kájo. A když mě klučilo přišel. Po se ruce to volí utěšit. Ale kájo. Sud. No ale sebe? Zahrajeme si Dodge do Cluster. Sebe? Aha, to jsem já. Vys mi. Aha. A měl jsi mě vůbec And I can stop loving you. Wow. I would do anything for love. Jims. But I won't do that. Jsem podlo 37krát do hrudíku. Ale kájo. Mě zdaví. Mě zají. Jenom vluce to bylo. Já si se nevidím ty vole tady. Oh shit. Jo no, jsi jednotka 731. Jednom vluce to mohli utíšit. Right. We failed for China. We built for China. China has big generals. China has big. Čí je tady velká díra? Moje? Jo, moje. Jsem řekl, že ti to posílám, ty. Ahoj, Douky. Dej si tabulátor, zapytaj si mapu a ti vidíš. Za to je šikovný. Blup, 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 blup. Tak se tam mezi tím bude hrát, vole, na Broadside. Co mě Fixy, neotáčej se a nestřílej raketometem. Jo? Jaký je raketomet, levá? Jedna. Ano, levá je raketomet, pravá je kulomet, když ho držíš. Nestřílej levým raketometem, i ten bug, když se budeš otáčet a budeš raketometem, tak ti bouchne mech. Než to opraví. Pokud to není feature, samozřejmě. Forging with my kin! Bitch! Detective. Ale kde? Faster! No. Jich tam je docela dost těch chargerů, co? Jo, ten bug blíže u vás, odkáže. Pozor, Fixy, nestřel mě, já budu zkusit zničit tu... Já budu zkusit. Ty zniš mě, Fixy! Se výkul ke mně, jestli můžeš? Ten pes? Ano. Uf. A hlav ty píčo. To je ostravský pes. Woof, woof. Pičo. Bíp, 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 bíp. Pičo, dobré, že? Dobré. Jo, sebe, já tu hodím granát, jo? Oh shit. Stavba. Oh. Tak, na dno se. A počkej, já si připravím Eagle Airstrike a hodím to tam prostě. Tyba ne, jo, to ne.
Šelky bonbon. Čus. Čus. Ty vole, sever. Hele, like go big or go home. In pieces. Cože děláme tady do okna? Hlídku je venku. To je bacha, tady ještě jeden granát. Dobrý. Ale 100 metr. Vole, počkej na mě. Neříkej mi vole, jak ti neříkám krávo. Tak neříkám krávo. To je kus leva. Dobře, víš co? Já budu ticho. Neříkej to Danger Plus. Ne, ty jsi řekl doleva, já jsem se otočil doprava. No tak hele, ještě, že nestreamuješ, jo? To je fakt, no. Můžu se smát fixově, ne mě. To je pravda, že pokaždý jsem zatím Hilda vestreamoval já, hoši, jenom si říct, no. A? No, jenom jako, kdyby náhodou třeba. Já nevím, je pondělí, takže, hej. Dobře. A když já za chvilku budu sedít spát, tak pak to klidně můžete někdo převzít jako streamovat dál, že jo? Why do you carry a deagle? Cause it's Thursday. One deagle. Koukáš teďkom na tu armu? To byla dokonalá. Perfektní. Na novou jako lhát, Prairie Fire bych si jako kvíně zahrál, no. Tak dnes jsem to mám, že? Nebo tak? Ty trefíš, kolik máš raket? 6. Máme jednu raketu střelit do prostředka toho vysílání. Do prostředka toho vysílání. Ok, Charger posílám orbitu. Jako, jak je tam ta věž? Do televizí, ano, suny televize. Trefí slabinu. Go? Seven, nevím, jestli tam je další Charger, tak bakáš, tak? Samozřejmě, že se budeme pěkně zvukově projevovat, my se jenom pěkně zvukově projevujeme. Jo, už musíme ten, jo, musíme najít transformovat. Dobrou noci, lidiáku. Se... Jo, Artina nad náma. Jo, nad náma, jak se skokal do nebe. Do nebe. Už mám náboje, sundám kipy, jo, a pak půjdu za chvilku z toho, z bleku. Já to udělám. Tak to udělej. Ty máš ještě nějaké kulomety, ne? No nemám, mám 52 kulometů. Mě se fascinuje, jak blbky tady museli chodit tyvo na takovou kostru, jako. Já mám tu jeden exploziv. To je statický. A jsem prázdnej. Tak to ti gratuluju, ale já jako. Lidin. Mám mini nuk. Já to zapínám. Duky, je jich tady jako hodně, lot. Říkám, že VR Leavin, posloucháš mě? Poslouchám, teď běžím, vole. Jenom dávám informaci. Mám tady smoke. Mama. Smoke. Tak v ní dávám ten miniňuk, jo? Jo. Ale já jsem tady, hážu někam k boku, když tak. Mí jak jako použitelné věci. Ale ten tvůj dron mi tady laseru jak svině, no. To je dobře, uživej se to. Není dobře. To je moc dobře. Další explosiv. A můžeš si říkat, že to je, jo, tady to je. Mě jednou si vchodu. Ještě 120 mi tam budu zatím, no. Tak co tam hodil tu 120? Možná ještě by mohli přijít kámoši, co ty víš, vole, nikdy nevíš. Ale fixit, máš to tady hnízda, ne před mě. Ale to jsem tam taky ale můžu být. Myslím, že tady už jenom bude další static field, protože ten neviděl jsem nic jiného. Takže mám tady jeden static field, co jsem tam ještě hodil a já beru velký. Jak tady zničíme ty hnízda? Láskou, pochopením. Já jsem ho tady, já ho mám sebe, když tak. A toho Charger třeba? Tak, můžeš. No to. Musíme ho obejít a střelit mu do prdele, jo? Dobře. A nebo taky takhle to taky funguje, no. Ne. No tak!
Ještě štěstí, že jsem byl mrtvej dřív, než jsem tě zabil já, ty. Jo, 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 proto to dalo Killed by Anox, že jo? To je rozbitý. Mhm. Když tak máte Artinu, jo, kdybyste potřebovali. Nevědět. Jo, a nebylo tam Killed by Anox, by the way, jo? Bylo tam Killed by Anox. Bylo. Bylo. Já se vám dělám 19 sekund. Zapni Entrem chat a vidíš. Schoď mi taky jeden ten Ogre. Jestli máš. 3, 2, 1... Nejde do plitvou artillery, ale to je škoda na mění. To je škoda, já hodím, já mám za 4 sekundy orbital. Pošlu svoje letadlo na rearm, ať mám 500. Pixi? No? Já jsem myslel baťužek, víš, jako sundat. Aha, poslat. Tak to už, sorry. Posílám baťužek. Tak to je bunkr pro dva tohleto. Je štěstí, že jsme tady dva. Je mi zima, Douky. Dobře, I guess. Chci zahřát, proč mi to říkáš? Pojďme se vypohnout. Requisition. Nice. Neboj se, za chvilku bude hodně horko. Tohle je velký úl. Slyším. Počkáš 20 sekund? Jo, jenom uhni bocha Douky. Tak, čekám 20 vteřin. Tady jo. A to je Hellbombach, okej. Okay. Čekej, čekej. Takže směr. Vejtuj, vejtuj. A jdou po nás, prejdu. No tak funguj. Co máš prostě s těma mortarama, Douky? Co prostě? Efektivní. Ne? Friendly fire. Friendly fire, doslova. Jo no, opiš, opiš mortar dvěmi slovy. Efektivní friendly fire. Jo no. Tři. To je něco... Nevím proč, mě třeba ty nikdy jako nezabili. Jasně. Ty moje. Mhm. Kéž bychom my mohli říct to sami. Jo no. Tak já sebe zapínám. Zapínaj. Já půjdu dolů a budu otevírat ty... Jo. No. Tady ty špunty. Ničíš vykřit ty Jory? Snažím se, snažím se. Wow. Když ten problém, můžeš vyběhnout nahoru, já to vyřeším. Já běžím nahoru. If you can vyřešit, vyřeš to. Na. Jedině zahoda. A povolám si nový suple. Ty chce, musíš říkat, že ty tam hážíš 120. Jo, je tam 120. To je 120, tak dobře. Tak dobře. Tak je zká 120. Děláme potom extra. To je úplně na druhé straně, okej. Okay. Jo. Mám si nějaký granáty, fixy. Jo, beru si supply. Běžím dolů. Bacha na minomet. Bandit. Wow. Měj se, Freemane. Dobrou noc, Freemane. Jo. Ha, Peťo. Já jsem se altabnul. Chceš zahrát sebe? No. Já se, že jsem broke někde. Jo, hele, tam jsou, když já tak opatrně. Dobrý, tak jdem pomoct kluku. Abych tam úplně jako nechodil by tebou. Jdeme pomoct. Já myslím k té raketě. Au. To si pro poslední granát a běžím tam.
by to bylo řekl, že odpálení rakety jako je kinda horký. Já jsem se potřeboval zahřát, mě byla zima. Dobře, tak se volám resupply, ne, nevolám, nemám granádovky. A posledního pobítu, jestli máš raketu? No já asi teď asi využiju, kámo, víš to. Máte tam charger nebo? Jo, máme charger, ale já už nemám, jak to zničit. Ground control to major face. Tak vám, k vám zkusím hodit orbitální. Moment, vlastně já možná mám. Orbital asi netrefil to ten správný cíl, ale... Takhle bych to mohl vyřešit. Tak já zkus vyčistit ty brouky a půjdu na ten bug hole. V pohodě, mám ho. On jde po mně, Galileo Figaro. Dobře, tenhle budu muset udělat pozlem. Dobrý se ve, jdeme. Doki, potřebuješ helpa? Ne, už jste ready, máme všechno. Myslím. Dobrý, padáme do piče, ne? Jo, padáme. Padáme do piče, hoši. Malým otama. Potřebuje někdo resupply? Ani ne. Doki? Já jsem ready. Ok. Já mám totiž na zádech, víš, bedničky, takže... Jo, já jsem v pohodě, jako nějaký Steam by se hodil, ale znáš to. Je tohle pro tebe, hraj se. Pička, no to nedá, jo, to nedá hned. Já musím počkat, aha. Roni! Roni! Tichý jako muž. Ne. Vlade, jinak to už ten bagel dává i Steamy. Nice. Pícháš ty vole, ne, fakt ne, dává dva granáty, granáty dává, ne Stimmy, granáty. Taky dobrý. Jo, Stimmy ne, na Stimmy budeš muset mít pak bugle na Stimmy, ale dává to granáty. Fucking vole, Malvina fixankové ty vole. Rare sample. Beep, boop, beep. Beep, boop, beep. Beep, boop, beep. Deal talent. Takže hádám, že si užíváš jako absurd. Možná. Možná trochu. Možná. Možná trochu. Já ti ho budu brát, protože ty ho budeš mít až za hodně dlouho. Když se tváří jako průměrný Warhammer 40k Dreadnought. Díky, Bridgie. Díky. Ale máš absolutně pravdu. Kdo? Já to nevím. Sorry. To jsem byl já. Nebylo to umyslně. Jak smutný. Fakt se omlouvám. Nechtěl jsem to udělat. Byla to nehoda. Můžu ti dát číslo mojí pojišťovny? No to chci teda. A mě k tomu padlo. Můžeš to platit Savovi. Ale měl jsem na něj slevu, takže... To jsem smutný. Upřímně jsem teda nečekal, že jeden granát to by se zadu to vypne. Charger? 9 sekund na můj. Další charger. Kde máte? A ty já nevidíš? To slova tady. A třeba tady je, hned jako u nás. Aha, ok, hážu. Hned u nás. Hned. Zabil jsem se. Vedlo já to. Poprosím hodit? Nevím. Ale já tě pošlu. Nebo mě prostě zabila exploze. Je pod náma další charger, jo? A další charger, a další charger, a další charger, a jsem mrtvej. Je tady totiž 120, fixy. Pixi, jak se sem dostal ta 120? Nevím. Přiletěla. Schováváš ty strategy pod podlahou, že ono? Dávajte mě. Už jsem zavolal. Ty podporuješ nepřátelé státu? Ne. You're hiding the bugs under the floor. Charger!
Chybí charging. Doslova nemám nic. Lol, jsem ho zabil, ne vole, debílci. Okej, okay, ty vole. Ale já ti hodím, vole, ten granát do ksichtu. Ah, miluju klaster munici, ty vole. Poráno, viď? Jo, no. Asi, hele, když jsou možná brouci, tak jako na chvilku přepnu na napalm. Když to přece mám reputaci. Takže jako... Napalmíno, ekolo. Ne, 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 napalmíno. Tu, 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 tu. Ty, amo, sono yo ti, amo, te cordi chi, sono. Hey, Dava. You did it. You crazy son of a bitch, you did it. Wow. To mělo. To bolelo, Verde. Netrefil, netrefil. Tyš. Jako, Dio, máš pravdu, kdyby v té mrtvole, jak s ní, jako fix proběh, byl jako, byla hellbomba, to by bylo funny, no. To bývá, no. Hey now, you're a rockstar. My jsme se splnili, ježiš, my jsme... Teslavěže tě zabijí pořád z toho důvodu, že tam doslova píšou, že aby ti ty věže nezabíjeli, Teslavěže, tak musí být skrčený. Dobře, Brouk se neskrčí, že jo, da. Da. Nebo se plazit jedno z toho, myslím. Outstanding patrioti se mohou, yeah. No, nicméně, hoši. Bylo 12. Já si myslím, že krásný, hele 100%. Takže jsme to dohráli. Ne, fixe, tady tohle je Liberation, tady to není Liberation. Dohráli jsme tam, Varda ti říkal 100%, ale díky nás jsme to dohráli. Tell us something your mom doesn't know. Perfektní. No nic, já si myslím, že krásný čas. Koukneme, co se nám ještě odemklo. A pak pro dnešek Alessi Nordnung.com. Prachy. Alessi Nordnung.com. Welcome aboard. Welcome aboard, Captain. Captain and his crew, welcome you aboard. Captain Jacko. Sparrow. Ne. Jacko Sparrow. Ne, Duki, ne. Sparrow. Ne, Duki, ne. Ne. El Capitano Sparrow. Listen, I'll gape. As it was written. And it was. Orbital smoke strike. Orbital. And it was. Ale po té první hře víme, že prostě Verde je ten prorok, na kterého jsme čekali. No, jako víme to všichni, že jo? Listen al Gaib, prostě. Verde přijde. Okay. Zachrání celý náš ten. Verde šel kam? Ne, nepřijde. Doslova musí natočit celou trojku, aby vysvětlili ty první dva filmy, což je trochu komplikovaná věc. Verde přijde. Ale píše nějaký norm. Nissan Al-Gaib. Nissan Al-Gaib. Nicméně, hoši, já jsem moc rád, že jsme se dneska dali Helldivers, bylo to moc super. My jsme rádi, že jste s náma. Mluv do mikrofonu. Já mluvím do mikrofonu. Jsme rádi, že jste s náma. Máme vás rádi, jste skvělí. Děkujeme, že jste tady s námi byli. Že jste psali do chatů, že jste dělali klipy. Je to prostě to, co chceme a to, co máme rádi. Ano, sebe, souhlasím. A... Stejně tak, jako jsme se obejmuli se Seven, tak takhle bych nejradši obejmul každého z vás, kdo tady dneska na streamu byl. Protože jste podporovali super zemi. A jestli si myslíte, že to je propaganda, ano je. Tak je. POV, my na vás. My na vás. Můžeme udělat kruh bezpečí. Tak počkej, já auto budu zpátky. Pak. Počkej. My to už učíš pro super zem. Já to zkusím, já se taky zkusím ještě natočit. Demokruh. Super kruh. Oh. Super kruh of super kruh. Takže děkujeme vám, že jste dneska byli. Házím patrony pro naše patrony. Jste skvělí, má nás rádi a zas nikdy ve čtvrtek.
ve středu. Ve středu bude mít Douky vlastně podcast. Ve středu bude mít podcast o černomorské ponorkové flotile. Úplně nádhera, úplně ježiální. A zítra možná taky něco přes den. A večer má Verde něco, že jo, velkýho. Já asi něco hodím, velkýho. Big Cajonas, třeba Hunt, ne, nějaký. Něco se hodí večer určitě zase. Takže tak? No. Mám vás rádi, dobrou noc. Pa pa. Ahoj. Kanye West.